Vítejte u dalšího dílu podcastu Kengelo klubu, kde si tentokrát budeme povídat o Německu, zemi velmi blízké. Naším hostem je můj kamarád a spolužák David Chlumský, který Německo má velmi rád a dobře se mě vyzná. Zároveň mluví perfektně německy. Davide, vítám tě tady. Já též jsem rád, že jsi mě pozval, byť jsem byl trošku překvapen tím, že někdo má takový zájem o Německo, jak jsi správně řekl, země blízká, leč vlastně není to úplně typický cestovatelský cíl, tak já doufám, že nebudeme zase tady posluchače a diváky dneska nudit, že se dozví snad něco zajímavého a třeba i jako objeví nějakou skrytou krásu v Německu. Já jsem přesvědčen, že ano, protože Německo je země opravdu velmi blízká, tudíž víceméně každý máme možnost se tam vydat a těch krás, které nejsou objevené a vlastně známé skrze Instagram, Facebook a internet napříč, je několik a ty nám několik z nich můžeš doporučit a přiblížit. Na začátku našeho podcastu tě poprosím, představ se nám i sám. Dobře, takže jak tady už zaznělo, mé jméno je David Chlumský, krom toho teda, že jsem milovníkem Německa, tak jsem učitel, učím na gymnáziu dějepis a základy společenských věd. Vedle toho také jsem vystudovaný politolog, průvodce a mám rád Brno, romantické hřbitovy a podobně. Čili jak vidno, mám rád občas bizarní místa, ale věřím, že to Německo snad spadá i do kategorie obecně atraktivních věcí. Tak zapomněl jsi zmínit ještě jednu věc, za kterou já tě mám nesmírně rád. Ty výborně vaříš a pečeš. To je pravda, to je taková můj koníček. Takže krom toho, že si od Davida můžete objednat třeba vánoční cukroví nebo jiné pochutiny, tak já hned začnu to Německo z takové jako gastrostránky. Když bych chtěl jet do Německa za vynikající kuchyní, řekněme, ať německou nebo mezinárodní, které město by si zvolil? Tak tady asi hodně záleží vlastně na tom, jestli právě teda bychom preferovali spíš tu kuchyň německou nebo tu kuchyň mezinárodní. Že pokud jde o takovou tu mezinárodní kuchyni, takové asi to, co můžeme dostat v nějakých lepších restauracích všude možně, tak samozřejmě tam se to jako upíná hlavně na ta velká města, typicky Berlín. Ta si mimochodem možná první zajímavost, která stojí za to zmínit, ono by se řekne německá kuchyně obecně, tak jako asi nikdo si moc nepředstaví pod tím něco jako extra atraktivního. Ale třeba jako Německo v současné chvíli má přes, tuším, že 300 michelinských restaurací. Jo, čili když se opravdu budeme bavit nikoliv o nějaké lokální tradiční kuchyni, ale obecně o té gastronomii, tak Německo je určitě destinace, kam se za tímhletím dá jezdit. Samozřejmě pak tady máme ten druhý pól, teda to je poznávání nějaké lokální německé kuchyně. Ale jako tam je vůbec vlastně otázka, co je jako tím tradičním, tím lokálním. Protože Německo je relativně velká země a jak to velký zemí bývá, tak ono je poměrně kulturně různorodé. U toho Německa jako si myslím, že ono velká země na poměry Evropy, samozřejmě v porovnání s USA, Kanadou, jinými, to zase takové není. Ale přesto vlastně na tom teda jako takhle relativně malém prostoru, když to srovnáme s něčím, ta kulturní pestrost je hrozně široká. Takže ono jako vzít něco jako tohle to je typické německé jídlo, tak je hrozně náročné. Čili když bychom chtěli říct něco, co si spojuje tu zemi z té gastronomické klasiky, tak bude toto jako klasické, to jsou i klobásy, že? Což prostě jako obyčejné stánkové jídlo, dát si nějakou klobásu, tak to je vlastně jako něco naprosto jako mezikulturního v rámci Německa, ať prostě přijedete do Bavorska, ať přijedete do Durinska, ať prostě přijedete do Braniborska, tak všude prostě dostanete nějakou klobásu, která se liší tím, v jakém tak regionu, v jakém kraji jsme, tenčí, tlustší a podobně. Čím víc na jihu, tím většinou jsou to klobásy bílé, na severu víc tmavé, což to jako není nějaká narážka na migrační politiku, ale to je jako gastronomický fakt. A, takže to je asi takové něco, co tam funguje univerzálně. Ale potom už bychom se museli fakt koukat po těch jako mikroregionech, kde samozřejmě budou oblasti, kde budeme nalézat jídla nám známá, něco na variaci vepřoknedlo zelo, tak vlastně podobná jídla, že ostatní i naše kuchyně to odtamtud přejala. Ono, vlastně česká gastronomie je taková směsice těch vlivů, které jsou tady okolo, takže právě tohle to můžeme v Německu nalézt hodně a připomenout si tím tak jako domov. Na druhé straně třeba, když přijedeme někam do severní části Německa, tak tam už ta kuchyně hodně připomíná skandinávskou, hodně ta zejména třeba Dánsko, jo. Gastronomie, kterou nalezneme v Hamburku a okolí, Flensburg a tyhle ty města, tak opravdu nám mnohem připomene to, co můžeme vidět v dánské kuchyni, čili jednak třeba i nějaké větší zastoupení ryb v tom jídelníčku, jednak třeba také ty typické obložené chleby, jako je dánský smørrebrød, tak vlastně podobně tohleto nějakým způsobem inkorporují Němci do své gastronomie právě v těch severních spolkových zemích. Čili vlastně
gastronomické poznávání, pokud bychom šli po té linii tradiční německé jídlo, bude hodně pestré už jenom v tom, že vlastně vůbec jako otázka, co je to jako echt tradiční a podle toho se si musím orientovat, kde ho budu hledat. No, když jsi začal s těma párkama, s těma klobásama, celkově ty uzeniny s Německem, to se snoubí, to se ví, to je pravda. Já si vzpomínám, že když jsem byl na Rujáně v severním Německu na dovolené, tak jsem byl na Nuda pláži a ležel jsem tak jako nahý v písku a kolem jel pán a nabízel z vozíčku klobásy. Vždycky vykřikoval ten Wurst, Wurst. Tak jsem si teda dal tu klobásu, pojídal jsem ji nahý na té pláži a říkal jsem si, jak asi populární je to jídlo. Jestli ta popularita té klobásy pouliční, co si na tom stánku, na tom náměstí německého města zakoupíme, jestli je pořád stejná, anebo s vlivem nějakých těch veganských a vegetariánských stylů, které vstupují do takové té hipsterské formy evropského života, jestli ta popularita ubývá, nebo se pořád kontinuálně drží. Klobása to je prostě základní kulturní konstanta v Německu. Tam vlastně nedalo by se říct, byk samozřejmě ten zdravý životní styl to tam promlouvá, ale vlastně ten počet těch stánků s klobásou, které tam najdeme a to, jak vlastně to jako lidé si rádi dávají, byk je to prostě taková ta jakoby prasečinka v úzovkách, tak vlastně v rámci jako téhle té kategorie toho stravování to tam pořád zůstává. Konec konců jako Berlín, meka hipsterství v Německu, kde samozřejmě najdeme velké množství různých veganských alternativních restaurací, tak pořád prostě jedno jako z nejvyhlášenějších jídel v Berlíně zůstává typický currywurst, že? Což je teda jako úplně ta variace té klobásy s curry a kečupovou omáčkou, což je takový teda jako level toho junk food ještě jako povýšený na druhou. A vlastně taky to ta, jako přesto, že se to jako je typické pro tohleto město, které je ovlivněno těmi moderními trendy, tak nějak to jako není na ústupu a pořád prostě jako currywurst mají muzeum konec konců v Berlíně, takže to je, překvapení výraz, já taky jsem zjistil, no, ten tady, mám, no. Protože jako vidět, kam může obsese klobásou teda zajít. Byť teda, jako z toho neděláme úplně legraci samozřejmě, ale tak on ten currywurst teda má docela zajímavou historii, to možná by mohlo posluchače vlastně zajímat. No, ty jsi mě to hrozně sebral, ten vítr z plachet, jo? Protože já jsem další otázku měl připravenou právě na ten slavný currywurst. Výborně, tak já rovnou navážu. Prosím. Že vlastně currywurst je taková vlastně atypická specialita, klobása, kečupová omáčka, curry, jak na to Němci přijdou, jako jo, na takovouhle věc. A ono to má souvislost s dějinama po druhé světové válce, protože vlastně, když teda město se nějakým způsobem dalo trošku dohromady po těch válečných událostech, tak samozřejmě bych začal žít relativně normálním životem, tak jako logicky asi ne všechno tam šlape, že jo, tak jak bylo. A byla jedna to německá stánkařka, která prodávala klobásy a měla vlastně problém teda s tím, jak si jako prodat dostatečné množství. A bylo už v době, to byly vlastně roky 48-49, kdy probíhala ta blokáda Berlína, kdy vlastně západní Berlín byl zásobovaný leteckým mostem a byl rozdělen na ty okupační zóny. No a hodně se v té době kšeftovalo s těma přídělama, co tam dostávali třeba i ti vojáci, kteří tam v rámci okupačních zón byli. No a tak se stalo, že tato paní, ona se jmenovala příjmením Hoiver, tak nevím, jak bylo to křestní jméno, a to je celkem jedno, tak se vlastně stalo, že od amerických vojáků ona měla zásoby kečupu, že to dostávali Američani v rámci přídělů. Od Britů zase vytiskala to curry, že to je takové jako britské jídlo. No a taky napadlo, aby nějak podpořila ten prodej těch typických wurstů, těch typických klobás, že vlastně z toho zkusí vymyslet nějaký takový jídlo. Takže vzala ten kečup, přidala do toho nějaký jako ocet, nějaké ještě přísady, udělala právě tu kečupovou omáčku, foukla k tomu curry, klobásu pokrájela na kolečka, protože jak si jako se to blbě, že jo, takhle jako do ruky si nevezme, že jo, když je to také smíchaný. A bylo na světě to legendární, ta berlínské jídlo, který si do dneška drží to poměrně výsadní postavení a je tak populární, že teda opravdu má i své muzeum v Berlíně. No, když jsme zabrousili do tého takovýchto unikátů gastronomických, jako je currywurst, tak já si vzpomínám, při některých návštěvách Německa jsem měl například Sprite s pivem, napůl řezané. Co se týče těch nápojů, ať už alkoholických či nealkoholických, popularita v Německu káže co? Tak, samozřejmě Německo je v první řadě pivní země a je pravda, že oni jsou teda schopni to pivo míchat teda s ledasčím, kdy jako kombinace jako pivo a zelená je vlastně ještě z těch jako nejvíc normálních. To jsou tak upřímně řečeno věci, do kterých já osobně se to úplně jako nepouštím, že bych měl tu potřebu to zkoušet. Byť třeba teda to pivo s tím spritem jakoliv perverzně to zní, tak ono to zase tak hrozný, zase jako není to možná. To osvěžující celkem. No, tak zase jako pokud
pokud jako posluchači mají jako tendenci zkoušet nějaké neobvyklé věci a bizarnosti, určitě to jako získá spoustu lajků na Instagramu, protože když jako se budete prezentovat něčím takovým, tak to jako zbudí pozornost, tak jako dá se to. Ale jinak teda, když to vezmu víc po těch normálních věcech, když to řeknu, tak samozřejmě v první řadě pivo, hlavně teda klasický ležák, čili je to vlastně nám blízké, že na rozdíl třeba že od Anglie, kde máme ta svrchně kvašená piva, tak tady vlastně je to pořád ta stejná pivní kultura, logicky, protože že vlastně k nám přišlo právě z toho Německa. A vedle toho ale také se těší relativní popularitě víno, že hlavně oblast Porýní a oblast kolem řeky Mozely jsou poměrně výrazné vinařské oblasti. A hodně také bylinné různé likéry, takové ty šnapsy. To je ještě jako z toho tvrdého alkoholu, když to vezmu tak jako po všechně. Když tě zastavím u toho tvrdého alkoholu, já jsem dlouhou řadu let měl doma láhev, kterou jsem si koupil na školním výletě společně s tebou v Německu. Byla to nějaká nevyloženě pálenka, spíš takový likér z nějakého kořené, co jsme si kupovali v oblasti nějakých dolů nebo nějaké hornické památky. Byla tam taky jako papež na červené etiketě. Já vím, co myslíš. No, to mi nesmírně chutnalo. A v té době já jsem vlastně poprvé zjistil, že Německo jako země se v případě těch bylinných likérů na ně poměrně zaměřuje a ta nabídka je velmi různorodá. Takže mě to překvapilo, že to Německo není jenom o pivu. Jo, určitě. Ono vlastně tohle to, co říkáš, abychom to teda s posluchačům a divákům představili, to byla likérka Grassl, která leží de facto pod Hitlerovým orlým hnízdem, čili oblast Berchtesgádenu, hranice s Rakouskem. Proto ti tam připomnělo ty doly, že tam kousek už máme ty hornické oblasti, které jsou ale v Rakousku. Já jsem byl chvíli zmatený, kam tím míříš. A tady v tom Grasslu, tato likérka, ona se specializuje na výrobu pálenek z encianu, což je jako použil záměrně německé slovo, a k tomu dáme i tu lingvistickou vrstvu. Encian znamená hořec, teda, a dělá likéry z hořce, a krom toho základního, což prostě je podobná kategorie, jako nějaká jako becherovka a podobně, byť je to podstatně zemitější, je to takové jakoby suché zemité, tak oni dělají širokou řadu vlastně nápojů, kde různě to míchají s jinými přísadami, až třeba do sladka a podobně, což si myslím, že je zrovna případ jako ano, toho, co popisuješ. A ta nabídka je pestrá, nejenom teda jako od téhleté samotné jako likérky, ale obecně, protože jako Němci si rádi vedle teda piva dopřejí různé šnapsy. A ještě bych možná teda, když jsem tady mluvil o tom jídle, jak je to vlastně nějakým způsobem zase kulturně rozdělené i v rámci toho Německa, tak zase podobně to můžeme stáhnout i na ten tvrdý alkohol. Že přesně tady teda se bavíme o Grasslu na hranicí s Rakouskem, zase jsme prostě na jihu, zase jsme v jiném kulturním prostoru. Máme tady ty bylinné likéry, patrně zase to asi i můžeme propojovat s nějakým vlivem k nám, proč pak u nás jako becherovka a tyhle ty věci. No ale zase, když třeba půjdeme na sever a zase tam začneme chytat víc ty vlivy z té Skandinávie, tak přesně i ten tvrdý alkohol začne víc připomínat tu Skandinávii. Takovým typickým nápojem pro ty severnější oblasti je Bomerlunder, což je teda vlastně jako obchodní značka, po kterou se to prodává, ale stalo se to prakticky synonymem jako obecně pro nápoje tohodle toho typu. A Bomerlunder de facto jako není nic jiného než klasický skandinávský akvavit. Jo? Takže kdo se zná jako taková jakoby anízovka, můžeme říct v základu, vlastně čilý nápoj, hodně zase koření těmito aromatickými kořeními. A akvavit teda, že typický pro Skandinávy. A mimo Skandinávy právě jsou Němci, kteří jakožto ten Bomerlunder to také vyrábějí a zase přesně tam můžeme vidět to promíchávání té jako kultury z toho severu. Než uzavřeme tady to gastronomické okénko, tak tvé nejoblíbenější pivo, tvůj nejoblíbenější šňaps německý. Tak, nejoblíbenější šnaps, to asi právě bychom museli tá sáhnout do té likérky v tom Grasslu. A tak asi jako nevytáhnu žádný konkrétní, opravdu mám rád tu jejich nabídku, musím říct i, proto jsem tě patrně tehdy motivoval, jak si něco koupím. Ano, motivoval jsem tě ke koupě, já jsem dlouhou dobu hostil řadu hostů s tady tou speciální záležitostí. Takže tam asi bych jako úplně konkrétní, jako jeden typ nedal, jako rád objevuju ty chutě v tom, co mají. No a pokud je o pivo, tam teda asi zase pro spoustu lidí by bylo hodně jako chuťově vyhraněné, ale já mám tady hrozně rád z té jako německé nabídky bamberský pivovar Schlenkerla, který se specializuje na to, že vyrábí nakuřované pivo, což je taková poměrně atypická věc. Tu a tam to už občas někdo dělá. U nás teda jako moc se to zatím jako nenosí, protože ono zase jako samozřejmě ta chuť je tak
specifická, že spousta pivařů to úplně jako nedává, ale vlastně jakoby princip je ten, že vlastně ten chmel se jakoby poudí, vlastně ty chmelové, nebo ten slad taky se, je to prostě cokoliv, co jako se dá prohnat nějakým procesem uzení, tak tím projde a ono to opravdu chytne takovou kouřovou vůni, příchuť, jak uzené maso, trochu je to jako poměrně jako autentická chuť, tak to je asi můj nejoblíbenější německý pivovar, protože to je prostě něco speciálního, zároveň se zajímavou nebo bohatou historií, dokonce Bambergu dodnes stojí ta jejich jako původní hospoda, má to několik sálů, to obrovský hrozně jako taky super zážitek, doporučuji i třeba co do té lokální gastronomie, že oni tam právě zase dělají nějaké tamní jako typické věci plněná cibulem, letým masem v takové jako gravy, jako omáčce. Podobně, takže tam se to zase dá i potom propojovat s nějakou tou lokální gastronomií. To zní všechno strašně dobře, jako to, já, když se řekne Německo, tak mě tam vždycky jako chudnalo, ne, že ne? Ale samozřejmě musíme se do toho Německa nějak dostat. A já nevím jak ty, ale já jsem teda do Německa se nejčastěji dostával stopem. A mám teda vlastní zkušenost, že stopování v rámci Německa je poměrně bezproblémové a vlastně bych to dokázal i doporučit jako na takovou destinaci pro začínající stopaře, kde si to vyzkoušet. Jak by si řekl, že by si já měl takový jako turista, který má málo peněz a turista, který má hodně peněz, pohybovat po Německu? Tak turista, který má málo peněz, tak určitě ten stop, byť já ho nemám vyzkoušený, ale pokud ta tvoje zkušenost je, že to je bezproblémové, tak jako samozřejmě to asi není nic proti ničemu. Určitě se to dá využít. Pakliže bychom tam nechtěli hledat tyhle ty varianty, tak určitě poměrně jako finančně schůdná varianta jsou autobusy. Jo, v Německu najdeme poměrně velké množství autobusových linek, které spojují různá větší a menší města. Máme tam Flixbus, to už je prostě poměrně společnost známá i u nás. Máme tam Deutsche Bahn Bus, který vlastně provozují německé dráhy. A ono vlastně dochází poslední době tam k velké konsolidaci taky společností, protože dříve jich tam jezdilo více, hodně zvláště Flixbus, ta to pod sebe stahuje. Tak je otázka, jak to třeba do budoucna zahýbe s tím cenovým trhem, že se jako mizí tam ta konkurence. Ale každopádně jako pokrytí autobusy linek dobré, ceny zatím teda přiměřené. Proto dražší cestování, kdo teda si může jako dovolit samozřejmě utratit víc, tak jednak klidně letecky, že jo, do nějakého výchozího bodu. Ta letecká spojení jsou, že jo, Berlín, Frankfurt, Mnichov, jo, takže může být, ale na druhou stranu jako je otázka, nakolik je to zase jako nutně časově efektivní, ale jinak určitě doporučuji železnici německou. To je, a řekl bych, takový jako zvláštní věc trochu, že když se bavíte s nějakými Němci a bavíte se o vlacích, tak já jako znalý tady našeho světa českých drah a jejich jako paralelního časového vesmíru, tak když si přijedu do Německa, ty vlaky tam jako fungují celkem v pohodě, tak říkám jako jo, super, to je ten standard, který bych čekal. Spoustu Němců hrozně nadává na Deutsche Bahn. Jo, že mývají zpoždění a podobně, ale se prostě fakt jako bavíme o tom, že tu a tam nějaký vlak má jako 15 minut zpoždění, což jako chápu, že pro také exaktní Němce jako je to problém a že teda se třeba zhlížejí v tom sousedním Švýcarsku, kde to jako fakt pojede na minutu přesně jakýkoliv spoj, ale zase ta pro člověka z Čech jako tohleto je naprosto v pořádku, vlaky jako čistý, pohodlný a hlavně Německo má poměrně velký podíl tratí, kde se dá jezdit rychle, jak jsou vysloveni jako rychlostní koridory a podobně. A je jako super, že vlastně i ten vozový park těch Deutsche Bahn je na to uspůsoben, že jako to nevyužívají jenom ty rychlovlaky, ale prostě třeba když v oblasti Porýní pojedete nějakým lokálním S-bánem, který tam prostě propojuje ta města, která tam jsou u sebe, tak i fakt ty vlaky třeba svišky jako tu dvoustovku jako udělají, což jako u nás by ani na to nebyla ta vozová technika, že jo, když prostě ta... Jasně. Takže určitě jako vlak bych dražší varianta, takhle rozhodně taky doporučuju, kdo jako za to jako má ty peníze, nehlídá každé euro, tak určitě už to spolehlivé, rychlé, pohodě. Mě teda překvapilo, že si nedoporučil variantu osobního automobilu, jakožto sousední země. Je ten vlak lepší, než je s tím osobákem po Německu? Tak v první řadě jako já tím, že sám jako nemám osobní automobil, že já vždycky se jako spolehám na veřejnou dopravu, tak ani by mi to jako nepřišlo z tohohle toho důvodu na mysl.
Na druhou stranu je jako otázka velká, protože Němci jsou trošku dál jako v různých environmentálních politikách než my a spousta měst tam má poměrně třeba přísně regulovaný vstup podmíněný tím, že teda, že auto splňuje nějaké emisní normy. Jo. Čili zase pokud zrovna jako nemáme teda osobní automobil nějakého jako nejnovějšího data výroby, tak může nás třeba překvapit, že vlastně jako zjistíme, že se nedostaneme úplně do centra nějakého města, pak to teda musíme nechat někde na okraji, stejně se pohybovat veřejnou dopravou po tom městě, tak to je vlastně potom taky otázka, záleží jako kam chceme jet, co chceme vidět. Samozřejmě budou jako asi případy, kde ten automobil bude dávat smysl, jo? Že třeba dám příklad, koho jako právě jako zajímají automobily nejenom jako dopravní prostředek, ale prostě obecně jako hobby. Tady, kdybyste jeli navštívit taková ta slavná automobilová muzea ve Stuttgartu a spojit to zároveň s těmi slavnými technickými muzeji Zinsheim, že jo? A ještě Steyr vedle, tak tam asi bude to auto lepší, protože do těch zase jako míst, kde jsou ta muzea, už pak to spojení je horší, tam už se z toho Stuttgartu lépe dojedeme tím autem. Jo. Takže tady je potřeba taky si rozmyslet vlastně, kam jedu, co tam chci dělat. No, tak já určitě bych při příští návštěvě Německa zkusil ty vlaky, protože poslední dobou zjišťuju, že ty vlaky jsou opravdu jako velmi příjemný dopravní prostředek. Stejně tak, jako jsem se teďka zamiloval tramvaje, protože člověk může pozorovat jakoby krásy města. Ale pojďme na to jinak, na to Německo. Přece jenom je to spolková země. Ty jsi říkal, že celkem jich 16? Ano, vlastně spolková země, 16 spolkových zemí, je to vlastně federace. A každá ta spolková země má nějaké své pravomoci. Takže třeba se ty spolkové země liší teda hranicí, od kdy se dá pít alkohol. Takže kdo je ještě ve věku blízké mladiství a chce tam jet na nějakou party, tak je dobrý zjistit si ty konkrétní... jako, kde je to nejmenší, kde je to nejvyšší to číslo? Upřímně řečeno nevím, kde to je nejvyšší, ale nejnižší, pokud se nepletu, je v Bavorsku. Tam to je taková teda ta pivně vyhlášená oblast, tak oni to tam právě mají i vlastně odstupňované, že právě rozlišují na ten věk, od kdy můžeš pít pivo a víno, jakožto jako lehčí alkohol, a od kdy můžeš ty šnapsy. A Bavorsko, myslím, že to pivo a víno má od 16. Teda, takže to je vlastně ta nejnižší hranice, kterou tam... Jak se Němci staví ke kuřákům? Je to zase prostě, jako narážíme na to u Německa ve spoustě věcí, zase je to hodně podmíněné tím prostorem. Tady to bude spíš to západovýchodní dělení. V té západní části už víc jakoby jede ten trend, že kouření jako je spíš nějakým přežitkem. A vlastně dokonce třeba už bylo zakázané na Oktoberfestu v Mnichově. Byť vlastně, když to tam před nějakýma asi 12 rokama tohle to zavedlo, tak obrovský politický téma, pak tam tehdy ta strana, co to prosadila, prohrála volby, ale vlastně nakonec stejně asi, takže zajímavý to zase jako povolili, ale pak stejně asi po dvou letech se to znova zakázalo, protože vlastně se ukázalo, že byť jako mnozí lidé o tom chtějí diskutovat jako o nějaké kulturní hodnotě, tak ale že vlastně potom jako i sami ti provozovatelé tam teda těch stánků a potom vlastně sami jak dospívali k tomu, že vlastně to kouření asi jako spíš ne. No, zatímco na tom východě je to třeba podobný jako jak u nás, tak prostě pořád, jako když přijde na nějaké omezování kouření, je to poměrně jako palčivé téma. Jaká z těch spolkových zemí v rámci Německa ti přijde pro Evropana nejexotičtější? Že si řekneš nejvíc jiná, než by Evropa vlastně dokázala sníst? Nebo jestli jako se to dá nějak takhle vůbec pojmout? No tak to asi bude ten Berlín, který on je sám o sobě spolkovou zemí, proto jakož to hlavní město, protože ono, bychom to ještě možná teda do přesně těch spolkových zemí je 13, pak tam máme Hanzový města, teda Hamburka, Brémy a pak je to právě Berlín, který tam má statut taky samostatné spolkové země. No tak ten je asi jakoby nejvíc nejexotičtější, protože vlastně je nejvíc multikulturní a samozřejmě působí to podstatně jinak než zbytek Německa. Jo. Tam prostě přijdete v Berlíně do prostředků veřejné dopravy, jak je to nějaké metro nebo S-Bahn a je naprosto prostě normální, že týpek tam pustí nějakou hudbu, do toho jako rozjede rap a podobně, což úplně se vám jako jinde v Německu nestane, tam spíš jako ty lidi by byly z toho dost jako, a Berlín je to normálka. Takže ten asi jako z tohoto multikulturního důvodu si působí nejvíce jako jinak a až jako místy exoticky. Než. Je náhled na homosexualitu napříč Německem stejný? Docela troufl bych si říct, že ano, že vlastně to jako zatímco u nás pořád jako
se točíme jakoby v tom kruhu, že teda vlastně homosexuály nějak jako tolerujeme, ale vlastně zároveň to pořád budí nějaký poprask, tak Německo v tomhle tom jako je podstatně dál a právě třeba, se bavíme o Berlíně, tak už někdy po roce 2000 se tam tehda stal starostou Klaus Wowereit, který pak dlouho tam působil v této pozici. A to byl vlastně, pokud se nepletu, první veřejně přiznaný gay politik v Německu. Tak jako od té doby už jako uplynulo spoustu času, vlastně myslím předminulá vláda jí měla gay ministra zahraničí, jo, a podobně, to byl Guido Westerwelle, myslím, pokud se nepletu. Takže vlastně i tím, že jakoby tihle lidé se objevují v té politice, že o tom veřejně mluví, že jako u nás jako sice taky třeba víme, že nějaký politik je homosexuál, ale vlastně jako pořád je takové, jako že se to ví, ale moc se nějak to jinak jako netematizuje. Tak vlastně v tomhle tom jakoby ta země je asi, řekl bych, celkově víc mentálně ukotvená někde na tom západě, tam ani tolik jako to dělení, jak vždycky jako na to tady narážím, si myslím vidět není, je to vlastně daný tím, že se jako na těch nejvyšších úrovních o tom víc mluví a je to prostě brané jako víc jako běžná součást toho života. Jo. Tam dokonce i se ten německý jakoby otevřený přístup vůči všem těm takým jako queer identitám vede k tomu, že třeba často z Dánska, který vlastně byk na jednu stranu je jako velmi v tomhletom free a máte tam i jako gay adopce a podobně, tak ale které zároveň hodně restriktivní vůči transexuálům, tak i někteří právě dánští transexuálové odjíždí do Německa na německé kliniky, vlastně na nějaké ty jako hormonální jako léčby a podobně, takže v tomhletom ta země je docela otevřená. Vlastně dá se říct, že Německo je tady v tom spolu se skandinávskými zeměmi, pokud se nepletu, poměrně jako otevřené vůči zbytku Evropy. A ty si použil jako zvláštní slovo, možná posluchači neznají, kvírk nebo kverk. Kvír. Mohl bys ho vysvětlit v souvislosti s Německem? Tak to není ani v souvislosti s Německem, to je pojem, který funguje naprosto univerzálně. Vlastně kvír je takový zastřešující pojem pro homosexuály, bisexuály, transexuály, ale prostě třeba pro lidi, kteří se o tyhle ty věci zajímají, kteří třeba jako nejdou s proudem, nějaký jako hodně vše objímající, že nepojí se vždycky nutně k nějaké sexualitě, ale obecně vlastně k nějaké, řekněme, té subkultuře těch lidí. A je vlastně daleko víc inkluzivní, než třeba říkat jenom jako gejové, protože tím vlastně jako označujeme jenom jako nějaký výsek tohohle. Určitou část, zatímco prostě ten pojem queer je po všechny. Já jsem osobně Berlín navštívil jenom jednou, nicméně se mi nesmírně líbil. Jel jsem tam teda za hudební undergroundovou kulturou, zejména co se elektronické hudby týče a berlínského techna, což je pojem, který je velmi vyhlášený. Mně osobně se Berlín nesmírně líbil. Jo, a já se tam hodlám dál vrátit. Kdyby si měl vypíchnout nějaký nejzajímavější turistický body, ať už veřejně známý nebo tvoje vlastní typy, co by to v rámci Berlína bylo? Berlín, to je docela zajímavá otázka v tom, že vlastně pro mě třeba Berlín představuje město, které je spíš atraktivní celkově nějakou tou atmosférou, nějakou tou obecně kulturou, která tam panuje, než asi tím, že bych tam jako šel po nějakých vysloveně jakoby turistických místech, protože jako jasně, že jo, vysílací věž na Alexanderplatzu, taková jako věc, kterou asi navštíví každý. Hrozně třeba teda super, třeba takový jako typ, který se nemusí úplně nabízet, jsou interiéry té Červené radnice Rotes Rathaus. Ona, nejsem si jistý, já myslím, že úplně běžně přístupná není, ale třeba když bývá německá muzejní noc, nebo berlínská muzejní noc, vždycky na konci srpna, tak bývá do toho programu zařazena a to jsou ta hrozně krásné prostory, takže to určitě třeba jako můžu doporučit z těch věcí, které se možná jako nemusí ještě tak na první dobrou nabízet. Super je samozřejmě třeba od Normana Fostera ta skleněná kopule Reichstagu. To je vynikající. Jo, no, nebyl jsem vevnitř, ty jsi určitě ji navštívil několikrát, jo? Ano. Jo, takže to jsou samozřejmě taková místa, která určitě jdou doporučit, ale opravdu jako pro mě ten Berlín je klíčový hlavně opravdu tou celkovou atmosférou, že prostě Berlín je město, ve kterém člověk si užívá jako to, že tam je, to, že prostě třeba jen tak jako se po tom městě prochází, nebo že prostě jako jede někam tou veřejnou dopravou, že navštíví tady nějakou kavárnu, tady prostě nějaký klub. A to je si myslím, jako co je na tom Berlíně vlastně jako nejvíc atraktivní, ne? Ani tak jako to, že tam jako prvoplánově se jako půjde po nějakých památkách, jak říkám, ty tam samozřejmě jsou a jsou super, ale jakoby má to vlastně i tuhle tu rovinu, která si myslím, že je jako to hlavní na tom městě. Čili určitě doporučuji, třeba kdo se tam chystá, tak nezaměřovat se jenom jako na to, že si udělám itinerář, kam teda půjdu, co všechno naštívím,
ale spíš jako počítat s tím, jako jet tam klidně na nějaký větší počet dnů, jo, a prostě tak nechat se jako vést nějakou jako intuicí, kam se chci podívat. A samozřejmě dají se i objevovat jako různá zákouky, třeba super zase, kdo má rád takové ty jako trošku urbexové věci a podobně, tak jsou tam třeba super jako nevyužívané už části železniční traky, což je vlastně spojení vlastně Siemens, když tam stavil v meziválečné době své továrny a potom byty pro dělníky, tak oni tam měli přípojku vlastně železniční, ta už po sjednocení Německa se už nikdy potom nepoužívala, teda by byla dlouho v provozu. A dneska se tam jako jde dostat, protože jako tam máte nějaký plot, který už je stejně vystříhaný. A řekl bych, že Němci kolikrát tyhle ty věci na to, jak jsou striktní, tak tyhle věci kolikrát neřeší a nechávají tomu takový jako relativně volný. Ano, je to přesně tak, že prostě oni to zberou, že to vytváří zase nějakou vrstvu jako té kultury. Patří to ke koloritu toho města. Koloritu a vlastně jako já si myslím, že Němci bych jsou národem jako striktním a exaktním, že na druhou stranu se vždycky jako ptají po smyslu těch věcí, že to je třeba velký rozdíl mezi třeba Čechama a Němcema, že my vlastně ve své podstatě, když jako vydáme nějaký nařízení, tak často jako Češi mají taky, že jo, hrozný tendence jako to dodržovat a vidíme tak jako v době covidu, jako jak se ta hrozně řeší, že jako někdo někoho napráskal, že jako šel někde bez roušky a podobně, a vlastně z toho by jako vznik pocit, jako ty, jo, ty Češi jsou vlastně taky takový hrozně jako pintlich na tyhle ty věci, ale vlastně pravdou je, že u nás jsme jako občas zvyklí se jako postavit do latě před jakýmkoliv jako zákazem, příkazem, nařízením, jenom proto, že teda jako vrchnost nařídila. Což zase myslím v tom Německu, že vlastně jako se v první řadě koukají po tom smyslu, a pokud prostě tady ta, když to jako vrátím k tomu, o čem jsem bavil, pokud tam mám jako kus nevyužívaný trakě, kde mám to jako starý nádraží, který prorůstá stromama a vytváří to krásnou takovou jako scenérii a lidi tam chodí a chtějí to vidět, a je to sice teda za plotem, ale vlastně stejně se tam nic neděje, není tam jako co jako ukrást, zničit a podobně, tak proč budu řešit, že někdo vlastně tady jako leze za nějaký plot, že jo? No, mě nesmírně překvapilo, že v Německu, když jsem byl třeba na nějakých takových festivalech elektronické hudby, jako typu psytrance, trance, techno a tak dál, tak se tam poměrně legálně prodávaly drogy. Tam chodil chlápek, který měl na sobě kartonovou ceduli připevněnou na provázku a tam prodám kokain a extázi a dokonce tam měl i ceník, co se gramů týče. Mě to nesmírně překvapilo, že se toho nebál, protože samozřejmě po skončení festivalu byly policejní hlídky, kontroly a všechno probíhalo tak, jak má, aby ta bezpečnost toho silního provozu byla zabezpečena. Ještě k tomu Berlínu, jenom tam jsem byl hrozně uchvácený tím památníkem holokaustu, který tím si nezmínil, ale sám ho osobně považuji za nesmírně jako zajímavý koncept. Jo. Jaký na něj máš názor? Mně se to hrozně líbí, jo. Tak jako už jenom proto, jak jsem tady třeba říkal, že mám rád romantické hřbitovy, tak tohle to má vlastně takovou ve svý podstatě taky jako specificky ponurou atmosféru, kdy vlastně jako člověk se do toho může ponořit jako do nějakého takového jako městečka vlastně mezi ty kvádry, že jo, které tam jsou, vytváří to vlastně jako zajímavé pocity, to je mi v propojení samozřejmě s tou historií. Takže já to místo mám taky jako velmi rád. Na druhé straně je asi dobrý připomenout, že je to místo také v mnoha ohledech kontroverzní. Teda. Jednak to má za sebou určitou historickou kontroverzi, že vlastně po té, co to bylo vlastně odhaleno a dáno dohromady, tak se objevil problém s graffiti, že teda tam na to, že lidé sprejovali, tak byla zadána zakázka teda firmě, která to jako měla natírat nějakými antigraffiti nátěry. A bylo z toho nakonec takové mrzení docela, protože se vlastně ukázalo, že firma v minulosti vyráběla Cyklon B. Takže to jako byla taková první kontroverze. A samozřejmě potom kontroverze současné doby, která se tam hodně řeší, tak je to Instagram, jsou to selfiečka, je to vlastně to, že lidé tam jako lezou po těch kvádrech, které mají být jakože pětní. A je tam vlastně jakoby takový debata nad tím, víceméně jakoby probíhá vlastně, jestli je to vhodné, nevhodné. Policisté to většinou ty lidi vyhání teda takhle, že by tam neměli teda lézt, jako jiní zase, že jo, teda namítají, že vlastně jako tak se to stalo nějakou součástí města a vzhledem jako k určité jako abstraktnosti vlastně, jako ono to má, že to není úplně jako konkrétně, jako že by člověk chodil po náhrobcích, že jo, a podobně. Takže vlastně jako je to v pořádku, takže záleží, to jsou jako nějaké úhly pohledu. Takže je to věc, která je za mě taky pěkná, ale zároveň jako s určitými kontroverzemi. Tak autor pravděpodobně spoléhal na nějakou osobní pietu v každém z nás, která bohužel u některých jedinců prostě není.
Ale ještě než opustíme ten Berlín a přesuneme se zase do Německa jako celku, já si ze své návštěvy Berlína pamatuju ještě to Felsberg, jestli to vyslovuju správně. A právě jsem se tě chtěl zeptat ještě na německé nebo i berlínské, dá se říct, street art. A potom na tom, jestli ještě najdeme zbytky berlínské zdi někde. Tak já možná ještě se vypořádám s tvojí otázkou, ještě maličká vsuvka k tomu památníku holokaustu, tom, co mě napadlo, když se tady prvé ptal na ten vztah ten kvír lidem, tak de facto přes ulici od památníku holokaustu je park, ve kterém je i udělaný památník jako kvír obětem nacismu, jo? Čili vlastně jako gejům a lesbám, takže to je jenom jako, že třeba i v této rovině se to tam připomíná, že jako doplněk k tomu. Ten jsem osobně neviděl, tak to no, při příští návštěvě. Ono tom totiž málo kdo ví, to je prostě taková zase možná jedna z těch perliček, co i proto jsem se k tomu vrátil, že přišlo fajn to tady zmínit. Nicméně se vrátím té tvojí otázce, jsi mluvil o tom Teufelsbergu, vyslovil poměrně správně čertův. Nečekaně. Čertův vrch bychom to mohli přeložit, nebo Čertova hora. A tak samozřejmě street art obecně je něco, co je s Berlínem hodně prorostlé tím, jak je to prostě takové jako alternativní město. Takže vedle nějakých takových jako míst, kde to najdeme ve větší koncentraci, tak vlastně je to poměrně jako integrální součástí toho města. Jo. Je to prostě to město, to má v genech. Najdeme spoustu takových míst, které, nebo míst, že prostě jdeš a vidíš na ulici nějaké jako pěkné grafity. Často opravdu pěkné, ne, že by to byly nějaké jenom jako nesmyslné nápisy hyzdící ty budovy. Takže to určitě ano. A specifický potom jsou ty zbytky berlínské zdi, které, a asi patrně si v této souvislosti na to vzpomněl, které často jsou využívány právě na vlastně jakoby ten umělecký, řekněme, street arty, vlastně přímo jako byli někteří lidé oslovováni, aby teda vytvořili nějaké díla, známě ty třeba připojící východní Německo. Takže jsou pasáže berlínské zdi určené právě k tomuhle tomu. Z druhé strany potom je prostě volná plocha, kde lidé se můžou vyžít. Takže najdeme obecně tu a tam po Berlíně se občas najdou nějaké segmenty berlínské zdi, ale jenom je potřeba ta zdůraznit, jako je to zpravidla, to není na tom místě, kde ona reálně byla, protože zase tam prostě to jako bylo zastavěné potom v rámci takového toho propojování města. Často to jsou s ním bloky, které jsou někam jako trochu přemístěné a spíš nechané jako nějaká památka, jako připomínka. Jo, a největší segment vlastně zdi je, když byste si vyhledali, kde je německá U2 arena, vlastně jako koncertní hala, tak vlastně kousek od ní je takové právě prominentní místo s dlouhým blokem. No, pojďme se přesunout na sever toho Německa. Rujána, jak je dneska vnímána, jak byla vnímána v minulosti a doporučil bys jí? Tak, Rujána to je samozřejmě jako místo, které zejména asi jako v myslích i tady jako posluchačů, kteří pamatují minulý režim, tak lecos evokuje, protože bylo to jaksi oblíbené teda výletní místo nejen pro východní Němce, ale často právě třeba i z Československa se tam teda dalo k Baltskému moři dojet. Určitě to do dneška jako v tom Německu patří k místům, které jsou poměrně v rámci toho hlavně vnitrostátního turismu vytížené. Samozřejmě dneska už jako se tam nehrnou delegace ze zahraničí, ono se takovou jako atraktivitu, takový věhlas to nemá, ale určitě byk vlastně je to prostě destinace u Baltského moře, takže úplně jako koupání, je to se podobně jako bizarní, když jako Britové v 25 stupních vyrazí masově do Brightonu, že jo, no tak jako tady asi jako podobně jako podobná věc, ale musím říct, že jako tyhle ty místa teda se osobně velmi líbí, oni mají takovou svoji zvláštní poetiku. A já teda ještě o něco víc než tu Rujánu, která trošku mrzí, že ona je v některých místech právě jako trošku hodně zasažená takovou tou komunistickou architekturou, ale ne tou pěknou, ale prostě takovou tou jako paneláku jediný, když to tak nazvu. Tak mě teda si Ofous více mi líbí u Zedom, což je vlastně poloostrov, který je jižně od Rujány, ono to je jako poměrně kousek, je to na polské hranici. A to je vlastně daleko malebnější ještě oproti té Rujáně. Je tam taková ta specifická vlastně architektura těch baltských letovisek, která v Německu je. A samozřejmě stejně jako na Rujáně, tam máš ty pláže, kde jsou taková ta typická proutěná křesla. Ty modrobílé, že? Ano, koše. Ano, což je vlastně věc strašně typická pro tyhle ty baltské destinace v tom Německu. Najdeš to všude, jak na té Rujáně, tak třeba na tom Uze domu. A je to vlastně taky zajímavé, že ani jako do češtiny
nemáme nějaký jako vlastně překlad jako názvu pro tyhle ty sedačky. Oni vlastně Němci tomu říkají jako proutěná sedačka de facto, nebo plážový koš tomu říkají. Jak se to řekne německy? Takového. Oni tomu říkají Strandkerb, tuším, že jo. Strandkerb. Takže to je prostě jako specifický výraz, který jako úplně jako jednoduše... No já si pamatuju, že když jsem si kdysi koupil průvodce po Evropě, tak jsem tam mimo jiné objevil obrázek tohohle modrobílého koše a po něj napsal typický německý modrobílý koš na pláži. Ano, to je hrozně jako typický výjev. Jo, čili tyhle ty destinace, byk to prostě může teda znít zvláštně, jako pojedeme do Německa k moři, ale vlastně jako pro tu určitou specifickou poetiku bych doporučil, ale možná místo té Rujány radši ten Usedom, nebo potom teda, koho víc láká už ten skandinávský feel, tak vlastně u hranic zase s Dánskem je třeba Westerland, je taková jako poměrně známá oblast, ono to myslím leží na ostrově, se jmenuje Stild, pokud se nepletu. Jo, takže nejenom teda Balt, ale jako dá se jet i druhým směrem. Pojďme si trošku rychleji projít to Německo, já vždycky nahodím nějakou tu destinaci. Co tě napadne, když se řekne Düsseldorf? Düsseldorf, město módy, mě napadne. Jo, ono to taky třeba není jako moc známé, ale zvláště jako v minulosti třeba nějaké módní veletrhy a v Německu jako je módní centrum, takže dokonce i o tom písnička Modešta Düsseldorf zpívají to ten. Takže takový německý Milán, jo? Jako ano, takový jako německý Milán. Dobrá, Lübeck? Lübeck, a to mi asi první napadne trajekt, teda, nebo prostě vůbec jako spojení někam dál. No a když takové klasické město, jako je Frankfurt třeba? Tak Frankfurt samozřejmě finanční centrum plus letiště dá zase jako, tak je jedna z mých jako zálib, jsou za letadla. A tak třeba oceňuji tu možnost, že ve Frankfurtě na letišti vlastně, když teda projdete kontrolou, jako byste někam letěli, tak vás si pustí na vyhlídkové plošiny, které tam jsou vlastně na střeše terminálu. Takže to je určitě super pro milovníky letiště. Jinak je to ale samozřejmě jako město moderní, takže zase tam jako nenajdete nějakou jako specifickou architekturu. V tomhle zase určitě jsou třeba zajímavější ty města, jako jeden zmíněný Lübeck, kde teda samozřejmě pokud bychom chtěli nějaký čas trávit, tak najdeme takovou tu pěknou malebnou severskou cihlovou architekturu. Je to zase něco jiného než tady ten jako biznisový Frankfurt. Ale to je vlastně na Německu hrozně jako pěkný, že ty destinace se od sebe mnohdy fakt jako radikálně vlastně liší. Mně přijde, že to nesmírně jako různorodá destinace. Jo. Já třeba už další dobu plánuju Drážďany. Co bys řekl k ním, jak na tebe působí to město? Tak Drážďany v první řadě já mám hrozně rád jako průvodce, když tam teda mám nějaký zájezd, protože Drážďany jako na mě vždycky působí dojmem, jako by je někdo architektonicky plánoval a už si představoval, jak tam budou chodit ty skupinky těch lidí, co všude jako vegrají a fokejí si ty památky. Protože vlastně ono je hrozně super v tom, že ty tam v tom historickém centru uděláš fakt jakoby úplně jako, že okruh kolem dokola skončíš zase klidně jako v tom výchozím bodu. Je to vlastně všechno jako bez žádných jako odboček. To je to super, je to hrozně fajn. A Drážďany jsou pro mě město, ke kterému já mám takový ale ambivalentní vztah, teda já ho, jak jsem říkal, mám ho rád takový profesně, se tam dobře průvodcuje. Zase úplně třeba osobně, že bych jako byl nějak nadšený tím městem, úplně jsem si k tomu jako nikdy ten vztah nevybudoval, ale zase ono jako potom tam člověk čím víc tam jako v tom městě je a už si pak jako říká, co bych tady nového objevil, tak jsem jednou udělal ta dobré rozhodnutí, že jsem se vydal podívat na druhý břeh Labe vlastně, kde teda říkal, uvidím třeba jako všude nebudou jenom ty paneláky teda východoněmecké. A objevil jsem tam vlastně místa, takovou skoro až bych jako by řekl hipsterskou čtvrť, takže ono jako občas se vyplatí teda jako dojít mimo úplně takový ten mainstream a občas tam člověk jako objeví nějaké takové skryté klenoty a zase to úplně jako dostane jiný feel, jinou atmosféru. Takže vlastně jako Drážďany jako ve své podstatě jako město, které určitě doporučuji, byť asi není úplně na mém jako top listu favorizovaných měst, ale má to něco do sebe a najdete tam jako nejenom ten mainstream, ale vlastně i zase trošku nějaké té alternativy. Ještě mě napadají dvě místa, samozřejmě chvilku končíme první částí, ale co třeba Ulm, co prvního ve spojení s tímhletím městem tě napadne? Protože já třeba ještě než do toho skočím, tam jsem poprvé v životě nejen vylez na střechu katedrály, ale taky jsem měl možnost
finančně podpořit místní katedrálu skrze platební kartu, protože přímo vedle oltáře měli terminál s výzvou pro dotace. Jo, takže... Ulm je jedno z těch historičtějších měst, nebo z takových těch, kde asi primárně budeme obdivovat spíš ty starší památky, čili když bych to jako čistě bral po stránce nějaké asociace, co mě jako napadne, tak asi se mi spíš vybaví takové ty jako německé dějiny, Svatá říše římská a právě třeba ve spojitosti s těmi různými katedrálami, co jsou v Německu, jak je to ta nejvěhlasnější Kolínská nebo tady v Ulmu. Takže asi spíš mi to jako asociuje tyhle ty věci. Na druhou stranu pro mě osobně třeba jakoby Ulm trošku jakoby v tomhletom splývá s některými jako jinačími podobně raženými městy. Není vlastně pro mě ničím úplně jako typicky jako charakteristický tím, že bych jako řekl ty jo, jako jekte do Ulmu, protože tam jako zažijete nebo uvidíte jenom tohleto. To asi zase takhle ne, vysloveně. Dobrá. No, ještě, když se řekne Německo, tak si myslím, že většina posluchačů se taky vybaví ten pohádkově bílý zámek na jihu, tuším, že Neuschwanstein, nebo... Neuschwanstein. Pro mě je to naprosto nemožné. To perverzní slovo. Je to strašně náročné to vyslovit. Je to taková ta památka, co se řadí mezi nějakých těch top 10. Vnímáš to stejně? No... Takhle, vnímám to jako z toho hlediska, že jako vím, že návštěvností je to v top 10 a že jako průvodce vím, že je potom velká poptávka. Kdybych to ale jako hodnotil čistě z osobního hlediska, tak teda možná popudím některé posluchače, za mě je to ta hrozný kýč prostě tohleto. Jo, mě to ve své podstatě jakoby nic neříká, je to, že jo, taková ta historizující architektura konce 19. století, že to jako ani není nic jako super starého, je to samozřejmě jako ano, jako pěkné, vypadá to romanticky, ale vlastně jako tohle to mě ničím jako úplně zrovna neláká, ale ano, je to populární, patří to mezi jako hlavní zastávky turistů. No a v rámci našich podcastů se ještě hostů vždycky ptáme, jaká byla jejich druhá zahraniční cesta v životě. Vzpomeneš si? Druhá zahraniční, to si člověče asi nespomenu. A bude to podle mě něco takhle z těch okolních zemí, jo. Možná Rakousko nebo něco takového, ale to asi nevím. Což je ostatně ale destinace, kterou máš stejně rád jako Německo, že jo? Tak já mám obecně rád i německy mluvící země, nebo jako já když třeba jezdím jako průvodce občas, tak je to typicky Švýcarsko, Německo, Skandinávie, takové tohleto pásmo těch germánských zemí, takže... Slyšeli jste první část cestovatelského podcastu Kengalo klubu, tentokrát s Davidem Chlumským o Německu. Vítejte u druhé části cestovatelského podcastu Kengalo klubu, kde se bavíme o Německu s Davidem Chlumským. Davide, Německo je velmi striktní, Němci jsou poslušní vůči pravidlům. Měl jsi nějaké opletačky s německou policií? Neměl ani jako v nějakém takovém jako smyslu, že bych měl nějaký velký problém. Myslím, že akorát jednou v Berlíně při nějakém nočním čekání na ranní spoj na autobuse nádraží na ranní spoj do Prahy, tak se jako příslušníci vyptávali, jako proč tam jako někdy ve 3 ráno čekám, tak prostě české, protože jsem byl na koncertě a než abych tam jako si zbytečně platil jako jednu noc na přespání, jsem potřeba být stejně brzo potom doma, tak jsem prostě čekal, že jako někdy v 5 ráno pojede autobus, tak to bylo spíš takové jenom jako zjištění, jestli tam jako nejdu někde spát na lavičce, ale vlastně nenapadá mě, nevybavuju si, že bych se jinak jako dostal do nějakého střetu tam se zákonem, takže to naštěstí ne. Jak podle tebe Němci pohlíží na nás, na Čechy? To je zajímavá otázka, protože Němci jako obecně si myslím, že jako na ty slovanské národy přece pohlížejí jako mírně, jako trochu spatra, jako jo, že což jako se trošku i propsalo do z toho nacismu, že jo, protože teda vedle toho konceptu arijské rasy to byl ten sekundární koncept jako Slované špatný, proto že jo, vyhlazovací teda tábory byly primárně na slovanských území, ne na území Německa. A ono to prostě nějakým způsobem v tom vnímání je, teď to jako nechci dělat že jo, z Němců nácky, to je spíš takový jako extrémní příměr,
Ale na druhou stranu, jakoby zase třeba z těch jako všech různých zemí, si myslím, že Češi mají ještě jako docela jako solidní renomé a může to třeba i to pivo právě, protože pojem české pivo v Německu to je něco, co jako pořád má svůj zvuk, vlastně přestože Němci jsou sami pivní národ, tak prostě jak jako Pilsner to pořád jako mají zafixováno jako jo, český pivo dobrý. No ty to ani není fixovaný na tu značku, jako kdybyste vytáhli Bráníka, to prostě je to český pivo. Jak se to řekne, myslíš Čechische Bier nebo? No Čechische Bier, ano, není žádná jazyková záludnost. Tak vlastně tohle pořád má dobrý zvuk, tak i to si myslím jako pomáhá určitému jako renomé, že vlastně to je spojené s nějakým jako relativně kvalitním produktem nebo něco, co je vnímáno kvalitní a samozřejmě přirozeně to potom jakoby v těch lidech i budí jako určité pozitivní asociace. Konec konců stejně jako třeba Škodovky, že jo, které jako patří po koncern Volkswagen, poměrně oblíbené auto, hodně potkáš na silnicích v Německu a to je vlastně taky zase další věc, která tam vytváří dobrý zvuk, čili myslím si, byk jako postoj Němců vůči slovanským národům čas bývá takový, jako že to jsou ty horší maličko lidi, nechci to nějak úplně dramatizovat, tak vlastně Češi z toho vycházejí jako relativně s dobrým štítem. Jo. Ještě konec konců, myslím, že to i bylo vidět teď v té koronavirové pandemii, když vlastně se objevovaly takové hlasy, že teda jako v době těch restrikcí tam Češi jezdí na ty nákupy a trošku jako si mi přišli, že někteří čeští reportéři se snažili teda jako dostat z Němců jako nějaké odsuzující teda jako výkřiky na adresu Čechů, co tam teda jako jezdí šířit virus a vlastně jako spíš ty reakce byly no jako fakt však fajn, jako jak přijedou. Takže jako myslím si, že jako Česko má celkem dobré postavení v Německu. Jaká země je pro Němce takovým těm terčem těch vtipů, jako třeba Češi a Slováci, Slováci a Maďaři, jo? Tak je tam nějaká země, na kterou by se jeli jako takový ty tradiční fóry? Ty jo, ani mě nenapadá nic, co by mělo takovouhle úplně jako takové postavení jakoby toho, že z toho si budeme dělat srandu. Občas to spíš funguje na té vnitrostátní úrovni, že jako na západě si dělají srandu teda z východních Němců. To asi je jako hodně takový prvek. A jinak ještě teda, což souvisí tak jako vzdáleně, tak podobně jako my máme pořekadlo, že něco je pro nás španělská vesnice, tak Němci říkají, že něco je Bémische Dorf česká vesnice. Takže to je jako, zajímavost, kdy se třeba jako nějaký národ takhle objevuje. Také lidové slovesnosti. Němci jsou národem, který poměrně jako cestuje a v tom světě, kde potkáváš německé turisty. Řekl by si, že je to jako trend posledních let, nebo Němci jsou jako světu už dlouhodobě otevření a jsou jako velmi komunikativní a tvořiví? Není to trend posledních let, myslím si, že Německo k tomuhle tomu směruje dlouhodobě. Je to vlastně dané i tím, že Německo je země, které se v poválečné éře relativně ekonomicky daří, takže ti lidé vlastně nemají problém cestovat, investovat do toho peníze. Vlastně v dobách nějaké té druhé poloviny 20. století se také teda západní Německo účastnilo toho projektu Trans-Europa Express, což byla vlastně západu německá síť vlaků, to byla kolaborace německých železnic, francouzských, myslím, že Švýcaři v tom byli. A to byla vlastně taková jako alternativa k letadlům, které tehdy byly ještě přece jenom jako poměrně finančně nákladnější záležitostí, tak vlastně vlaky de facto jakoby první třídy vypravovaly napříč Evropou, a což třeba hodně si Němci jako už ve své době oblíbili takhle pro nějaké cestování do těch okolních evropských zemí, ale potom samozřejmě jako cestovali i dál, ale určitě jako to spojení toho, že jako Němec, turista, to tam určitě platí už delší dobu, není to teď jenom nějaký trend poslední doby. Co se Německa týče, tak ta národnostní různorodost ve 21. století je obrovská. Je tam nějaká jakoby skupina lidí, nějaká národnostní skupina, jako třeba Indové, Turkové, kteří opravdu v tom Německu hrajou už dlouhodobě prim? Tak jsou to taky Turci, jo, to je vlastně skupina, která se tam objevuje zhruba od 70. let.
kdy víceméně, dalo by se říct, jakoby na pozvání vlastně jako takzvaní gastarbeitři, vlastně někdo, kdo tam teda měl nějakým způsobem se chopit určité části pracovního trhu, když to tak řeknu. Takže to je asi ta vůbec nejprominentnější skupina, kterou tam najdeme. Hodně dneska jsou Turci koncentrovaní právě třeba v Berlíně, ale najdeme silné turecké komunity po celém Německu. To je vlastně jako národnostní menšina, která je tam opravdu zastoupena, jako téměř bych řekl masově, a hodně už jakoby i ovlivňuje celkově tu německou kulturu. Platí Němci kartou nebo spíš zastávají tu hotovost? Platí kartou, nebo už tam se jako, je to dost podobné jako u nás, bych řekl. To možná jako překvapí lidi, že vlastně Německo není úplně v tomhle tom ta super progresivní země, kde byste s hotovostí nepochodili, ale ten vývoj mi připadá podobný jako tady u nás, že postupem času ty možnosti platby kartou přibývají a začínají tak jako pomalu vytlačovat tu hotovost, teda ale rozhodně třeba na rozdíl Skandinávie není teda na nějakém ústupu. Takže jako nemusíme se bát, když ať už jedeme s kartou nebo s hotovostí, že tam nezaplatíme. Naopak teda u těch karet já tam mám takové jako občasné negativní zkušenosti, což ku podivu se mi moc jako jiných zemích neděje, nebo minimálně teda tady v tom jako našem okolí, v tom jako našem západním kulturním prostoru, kdy vlastně už se mi kolikrát stalo, že v obchodu to nechtělo přijmout moji kartu, protože třeba jsem měl Mastercard a oni, že berou jenom Visu, což je něco, co u nás jako nikdy neřešíte, a už se mi to fakt jako asi třikrát třeba tato věc stala, to poměrně jako nečekaná, takže jsem to musel řešit a naštěstí mám teda i jako kartu od právě jako různých vydavatelů, takže jsem jako vždycky zaplatil teda naštěstí. No to mě překvapuje teda. Ale no mě to taky překvapilo, že se mi to stalo poprvé, pak už jsem jako řekl, aha, to asi jako není úplně výjimka, takže mám takovou tu opakovanou zkušenost. Když jedeš do Německa, na co se těšíš? Já často do Německa, nebo hlavně poslední dobou jezdím často do Německa třeba na nějaké koncerty, že se těším na ten samotný kulturní zážitek. To je asi jako většinou to, co je takový ten můj cíl, takže logicky se potom těším na tohleto. Ale když bych to vzal mimo kontext toho, že prostě tam třeba mám jet jako průvodce s někým podobně, čili tím pádem ani za tu destinaci si nemohu vybrat, tak těším se vlastně zpravidla na to, že třeba navštívím nějaký zajímavý podnik co do gastronomie nebo zajímavou kavárnu, když tady jedu do toho Berlína. Takže vlastně na nějaké tyhle ty zážitky, které to Německo skýtá, protože já rád během těch cest teda objevuji tuto stránku těch zemí, tak to je zpravidla taková jako univerzální věc, na kterou se člověk může těšit vlastně do jakéhokoliv regionu. A je něco, co ti na Německu vadí, nebo co tě obtěžuje, že si říkáš, tak kdyby tady nebylo, tak se mi ta země líbí ještě víc? Člověče, asi ne, protože vlastně všechno to, co člověk v té zemi najde, co všechno pozná, tak je prostě nějakou součástí té země. Takže jako já samozřejmě bych jako mohl mudrlansky říkat, že jako tohle to teda jako je tu špatné a to se mi nelíbí, ale jako ve své podstatě je to součást identity té země a Německo bez jako věci X by prostě už nebylo takovým Německem, jakým je, jo. Takže tak jako já si myslím, že není potřeba v tom takhle jako v rámci nějakého jako inženýrství tak jako hloubat a snažit se jako vypouštět z tohoto špatné, prostě jako jsou jevy pozitivní, jevy negativní, ale všechno to dohromady prostě vytváří nějaký celek, který je jako atraktivní, zajímavý, funkční. Tak to bereme tak, jak to je. Ty jsi mi během přestávky říkal, že by si v rámci Německa ještě rád udělal takové politické okénko. Tak jsem s ním? Tak ne, asi jako vysloveně politické okénko, zase nechci obtěžovat politikou, ale spíš takové historicko-politické okénko, protože jak se mě ptal na některé ty otázky v té první části, tak hodně jsme tu naráželi na tu určitou různorodost Německa, že vlastně v těch různých regionech se to Německo liší a asi je možná dobré jako posluchačům tohleto trošku víc přiblížit, protože často se i v tom jako veřejném prostoru setkáte s takovým zjednodušeným vysvětlením, jako logicky Německo je různé, protože západní východ Německo, ten východ jako má infikovanou hlavu komunistama, když to tak jako zjednoduším, a proto je to jiný. Ale to je vlastně jako hrozné zjednodušení a rozhodně to není jako jenom o tom, že by tam bylo tohleto jako dědictví té bezprostřední minulosti, protože kdybychom chtěli pátrat po tom, proč vlastně
jakoby Německo je tak kulturně odlišné, proč když se budete bavit s člověkem jakoby z toho západního Německa, proč jako bude v mnohem jako názorově a mentálně odlišně než z toho východu, tak nespočívá teda jenom prostě v těch několika desítkách let té komunistické nadvlády. Ale vlastně spočívá to v tom, že řeka Labe tvoří vlastně v Německu naprosto zásadní kulturní hranici. A to, co je na západ od Labe, je prostě kulturně úplně jiná oblast než na východ od Labe. A hrozně to, jak si dobře vystihuje, takový bonmot, který teda údajně snad měl říkat Konrad Adenauer, věhlasný, že jo, německý kancléř po druhé světové válce, takhle v době, kdy on se pohyboval v politice, ještě v době Výmarské republiky v meziválečné době, tak vlastně říká se, že když teda jezdil vlakem na nějaké své cesty na ten východ do toho bývalého Pruska, takže vždycky on tak prohodil zase Asie a zatáhl si demonstrativně teda roletky ve vlaku, aby nemusel teda koukat na tu zemi na východ od Labe. A to je ale byť jako otázka, jestli to opravdu takhle bylo, jestli to jako není taková legenda, taková povídačka, tak ale hrozně to právě vystihuje to vnímání toho východu, protože to vůbec není spojené jako s komunismem, ale je to spojení s tím, že to je historicky naprosto odlišný region. Dalo by se dokonce říci, že ta území na východ od Labe je ve své podstatě taková německá kolonie. Ono bylo jakoby kolonizované Německem. Tyto území, kde asi jsou spíš doma různé slovanské národy, hodně Prusové, hodně taky minulosti Litevci tam byli přítomní Slované. A to se hrozně propisuje do identity vlastně téhleté části. Jo. Zase, když to převedeme úplně do té hluboké historie, když si vezmeme třeba ten západ, dejme tomu Kolín, že jo, tak ten má historii sahající už do dob Římské říše. A to jsou prostě části Německa, které jsou jako německé dlouhé stovky let. Když se podíváme jako na východ od Labe, tak tam teda nějaké osídlení jako postupně přišlo, ale v 10. století tam proběhlo slovanské povstání, Němci asi byli vyhnaní vlastně zpátky za to Labe. A až potom někdy druhé polovině 12. století začíná teda zase takovéto německé pronikání zpátky. Čili vlastně třeba Berlín, jakožto německé město, je vlastně o několik vlastně století jako německy kulturně mladší, než jsou třeba ta města na západě. A z tohohle toho už jakoby logicky vyplývá nějaký rozpor. A kdybychom jako byli někdy v polovině 19. století a začali se mluvit o nějakém jako sjednoceném Německu s Berlínem jako hlavním městem, tak se nás lidi budou koukat, jako co říkáme za blbosti, co to je jako za naprosto šílenou vizi, protože tehdy ta představa spíš byla jako hlavní město Frankfurt a pojďme se bavit asi o tom, že teda spíš sjednotíme nějaké jako obecně německy mluvící země, ať tam jsou české země, ať tam je Rakousko a podobně. To, že potom uspěl ten koncept, že vlastně se spojí Prusko s Německem bez Rakouska, Českem, je koncept jako druhé poloviny 19. století pro mnohé překvapivý. A kulturně vlastně právě to Prusko, kulturně pořád ta strana na východ od Labe, pořád si držela tu odlišnost. Jo. A je to právě dané tím, jak se tam potkávají různé národy, že ty Němci tam vlastně nikdy nebyli autenticky doma. Jo. A fungovalo to i v době toho 19. století, kdy mnohdy ty Němci tam byli v pozici menšiny, ale pánů. A v pozici většiny tam byli nějací ti Slované, kteří často fungovali jako služky a podobně. Jo. Měli vlastně tohleto podřadné postavení. A ti Němci tam jakoby historicky měli ten pocit, že vlastně pořád jako jsou ohroženi nějakou potenciální revolucí, dejme tomu, nebo prostě tím, že se tam vzedme, že jo, ta slovanská krev, je tam i to historické varování, teda jako staré několik století, ale vlastně pořád to tam jako v identitě téhleté části je. A proto, i když my se vlastně podíváme třeba v době, kdy se jako formovala nějaká politika, kdy už probíhaly nějaké volby na tom konci 19. století, voliči v Prusku vždycky jako volili jinak než voliči na západě, což je třeba pro mě ten zajímavý politický přesah, jaký bych teď chtěl otevřít, než jako obtěžovat lidi nějakýma úvahama, jestli Angela Merkel dobrá nebo ne, to jako myslím, že nikoho zase tak jako nezajímá, jsou toho plná média. Ale je dobré si tohohle toho rozdělení všimnout, že vlastně pruští voliči nehledě dávno předtím, než měli zkušenost s nacismem, než měli zkušenost s komunismem, tak vždycky tíhli k tomu volit vlastně autoritářskější politiky, autoritářskější strany. A je to vlastně z nějakého toho neustálého pocitu ohrožení, jakoby toho, že vlastně potřebujeme tam někoho, kdo bude nám slibovat, že nás ochrání před těma cizákama, kdo tady tou tvrdou rukou si prosadí, že my bychom tady nějaká kulturní menšina, tak to tady udrží.
A ta tradice se tam takhle táhla, takže pochopitelně potom, když se dostaneme do doby Výmarské republiky, byli to zase východní Němci, kdo masově podporovali Adolfa Hitlera. Takže zase se to tam tohleto propisuje, že třeba v té prezidentské volbě proti Hindenburgovi to právě byl východ, který vlastně to, ty Hitlerovy šance držel velmi vysoko, byť Hindenburg teda nakonec vyhrál velmi těsně. Nicméně potom už v 30. letech se samozřejmě podařilo nacistické straně vyhrát volby všude, ale to už zase nebylo jenom hlasama východu, to už je spíš teda spojení s tím, že ta země samozřejmě byla jako v ekonomicky v rozkladu, takže se samozřejmě i lidi na západě potom upnuli k tomuhle tomu. Navíc Paul von Hindenburg, jakožto starý moudrý muž, starý moudrý prezident, tak se už taky v té době úplně neosvědčoval, jako Hitlera si spletl, nebo je taková historka, že si Hitlera spletl s pruským císařem Vilémem, že prostě Adolf Hitler ho naštívil asi rok před Hindenburgovou smrtí, takže ho si oslovoval jako císaře Viléma. Takže tam potom už jako samozřejmě ty, jako to politické ovládnutí autoritativní probíhalo na západě i na východě. Nicméně, ale prostě historicky pořád se dá vracíme k tomu, že ten východ, že si tomhle tomu tíhnul víc, takže pokud my se dneska koukáme na to, že ty lidi tam smýšlí trochu jinak a že třeba dneska tam ve velkém měřítku má úspěch Alternativ für Deutschland, ta známá protimigrační strana, tak nehledejme ta vysvětlení, která se často v médiích objevují, no jo, to je ten východ, to je jak Češi tady si volej Okamuru, tak Němci volej AfD. Ale je to vlastně naprosto jako historicky dlouhodobá inklinace, která v tom východním Německu je. A pokud bychom ji chtěli rozklíčovat, tak musíme jít daleko, daleko za tu komunistickou historii. Musíme se opravdu dostávat vlastně vůbec celé té historii toho osidlování té oblasti na východ od Labe. A konec konců, když se Německo sjednocovalo po pádu komunistické totality, tak spousta tehdy germanistů, zaměřených přímo na problematiku východního Německa, tak nepředpokládala to sjednocení tak, jak proběhlo. Ono se obecně očekávalo, že východní Německo si udrží ten samostatný status a vlastně bude fungovat jako samostatná země, protože konec konců jako v Rakousku taky mluví německy a je to Rakousko, tak proč by východní Německo nemohlo být dál východním Německem, jo? Nicméně teda Helmut Kohl ten jako tlačil vlastně na to řešení, jaké se udělalo. Mnohé lidi to překvapilo a je otázka, nakolik to bylo šťastné, protože tam historicky jsou obří rozdíly. A možná ještě jako zajímavou závěrečnou, když jsem tady říkal ten bonmot Konráda Adenauera teda s tou Ázií, tak jakoliv tohle to je teda historicky ne úplně doložené, bo říkal to možná ne, tak to, co historicky je doložené a co vyplynulo, když se odtajnily archivy, nějaká historická memoranda, tak v době, kdy už ta jako panoval komunistický režim na východě, tak Konrad Adenauer tedy z pozice západoněmeckého kancléře vyjednával s Kennedym, zda by nevyměnili západní, že by, jako, zda by nešel vyměnit západní Berlín za Durynsko, jestli by jako to nemohl být postup jako vůči tomu východnímu bloku. My vám tam necháme celý Berlín a vy nám za to dejte Durynsko, že oni fakt vlastně o ten východ jako ani nestáli. Jo, to až pak teda Helmut Kohl, ten to naopak pojel úplně opačně, pojďme se všichni sjednotit. Tak na to, že jsme říkali, že to ani nebude takové politické okénko, jak mi to přijde jako poměrně politické okno, ale moc se mi líbilo, protože vlastně samotnou tu historii té politiky, která vedla k tomu, že Německo má podobu dnešní takovou, jakou má, já osobně neznal. Jo, tak ale proto to říkám, že to je jako historicko-politické okénko, protože mě občas jako dneska rozčiluje, když spousta lidí má vytvořený jako názor na základě nějakého dojmu, který by třeba je podložený fakty, tak ale mnohdy jako jde hodně po povrchu a spousta vlastně těch věcí, jako je třeba tohleto, má kořeny hluboko v historii a proto jako znalost té historie je důležitá, což samozřejmě stejně přihrývám dějepisářskou polívčičku, pochopitelně, protože nám jako to pomáhá vysvětlovat spoustu dnešních jevů, které my můžeme vlastně mylně interpretovat, jako třeba no jo, AfD má velkou podporu, protože jako lidi mají tam to východní jako smýšlení, jako ano, východní smýšlení mají, ale ne kvůli komunistům, tam je to opravdu jako historická věc. No, jde vidět, že jsi vystudovaný politolog. Pojďme v rámci Německa skočit venkov. Ideální malebný venkov. Mm-hmm. Kde ho hledat? Tak asi úplně takové ty typické malebné možná jako oblasti, co nás jako napadnou venkovní. Můžeme hledat hned Bavorsku, česky tady jako za našimi hranicemi. Ty bavorské vesničky často mají v podhůří Alp, takže mají před takový ten jako ráz těch jako malebných podhorských vesniček, čili tam se člověk nemusí ani vypravovat nějak daleko a najde takováhle místa, co by de facto kamenem dohodil. Jo. Takže to máme hned tady za rohem. Chodí Němci na huby? Tak tohle to je taková jako typicky česká záležitost, ale jako v Německu
není to úplně taková jako masová věc, jako u nás, ale jakoby znají to, nevyvádí je to tolik z míry, jako v některých jiných jako zemí, když jako řekne, že chodíme do lesa sbírat houby, tak se jako lidé pozastavují, jako, že co to děláte za divní záliby. Takže jako ano, chodí, ale není to zas až tak jako typická kratochvíle, jako je to u nás, že prostě celý národ o víkendu jede tam jako plenit lesy od hub. No, já jsem si totiž vzpomněl, že když jsme byli s rodinou v Norsku, tak jsme zjistili, že v lese roste neuvěřitelné množství jedlých hub a norové nezbírají. Tak jsme sbírali, když jsme s nimi potom šli na recepci přes hotel, nebo tak se na nás koukali strašně divně, že jo? A potom teda z chodby smrděly houby do celého hotelu. Ale to jen tak odbočka bokem. Mně nedá ještě to politické okénko, které jsme tady otevřeli. Ty si narazil i na dobu Hitlera, velmi kontroverzní období druhé světové války. Jak se dneska 15-letí teenageři němečtí koukají na nacismus, když na to přijde téma? Jsou informovaní, odsuzují to, stydí se, nebo vyhýbají se tomu tématu a říkají, není to naše historie? Tak ta informovanost je tam obrovská, protože samozřejmě Německo tohleto cítí jako takový určitý historický dluh, prostě vinu. Vinu, ano, vinu. A snaží se s tím nějakým způsobem vypořádat, čehož součástí je to, že to, je tomu věnován poměrně velký prostor na školách, samozřejmě tomuhle tomu tématu, nějakému tomu vysvětlování, rámování tím historickým kontextem. Takže jako mládež je v tomhle tom Německu velmi, velmi poučena a nejsou tam ani nějaké problémy typu, že by tam prostě byly jako zásadně neonacistická mládež a podobně. Ku podivu, co třeba Německo v tomhle směru spíš řeší poslední dobou, je jako narůstající podíl extrémně pravicově zaměřených příslušníků bezpečnostních složek v policii a podobně. Takže kdybychom jako hledali tyhle ty jako ozvěny, tak asi spíš tam, než zrovna u mládeže. Teda vždycky mládež se nabízí jako dobrý cíl, ale jako zase mládež jako mojí to možná tak až moc jako nezajímá. Vlastně oni jsou o tom jako informovaní, ale ne, že by nutně potřebovali jako sít někam jako zahajlovat a tak. To... Jasně, ale tak nemlčí se o tom. Ne, nemlčí to. Jako... to. Když jsme se bavili ještě o Německu, tak ona je to poměrně velká země, celá zasíťovaná dálnicema. Pořád se spekuluje o tom, jestli se spoplatní, jestli se omezí rychlost. Je to pořád ještě tématem, nebo to zase utichlo? Tak spoplatňování dálnic už probíhá, to je vlastně něco, co se reálně děje. Pokud jde o rychlost, tak to je teda obrovské téma v Německu. To je asi podobně, jako když by si začal v Americe jako rozebírat právo na nošení zbraně. Tak asi podobně jako třaskavé téma teda ve společnosti bude rozebírat jako právo na to jet na dálnici neomezenou rychlostí. A ta situace je taková, že když jsou nějaké výzkumy veřejného mínění, tak ten národ je prakticky 50 na 50 rozdílný. Byť teda poslední dobou je mírná, velmi mírná většina lidí pro nějaké omezování. A ten návrh se tam v německém parlamentu objevil na konci roku 2019, pokud se nepletu, navrhovala ho sociální demokracie, což je vlastně současně vládnoucí strana, ale jako ve vládě má menšinové postavení vůči dominantní CDU, což je strana Angely Merkel. A oni s tím přišli a vlastně zdůvodňovali to nějakým ekologickým apelem, protože to teda má jaksi přispět teda ke snížení emisí. A je pravda, že z podobného důvodu třeba postupně i teď omezují rychlost na dálnicích Nizozemci, takže je to takový trend, který jako obchází západní Evropou. A zatímco Nizozemci chtějí jako snižovat z toho, co mají, tak Němci teda chtějí pod rouškou ekologie zavádět. No a tam bude hrozně zajímavé teď sledovat nadcházející parlamentní volby, protože se obecně čeká, že značně posílí Die Grüne, čili strana zelených, a je dost možný, že právě teda v součtu sociální demokracií by mohli už jako mít dostatečný jako počet hlasů na to, aby tohle to zavedli. Takže vypadá to, že si příštím volebním období, řekněme v horizontu těch dalších 4-5 let, to bude velké téma a je dost možné, že to omezení se zavede. Na druhou stranu, to je zase na druhé straně jako potřeba říct, nepředstavíme si to tak, že jako jakmile vyjedu na německou dálnici, můžu to rozkalit tak hovado a nemusím se na nic ohlížet. Jako realita je taková, že zhruba na třetině té dálniční sítě tady jako omezená už je, protože prostě oni tam mají nějaká úseková omezení a vlastně uvádí se, že kolem asi čtvrtiny dálnic mají fakt jako trvalé už jako sníženou rychlost a potom, že ten zbytek se průběžně mění podle nějaké jako aktuální situace. Takže jako ta omezení tam vlastně už jako na poměrně velké části té sítě jsou vždycky vyhlašovaná lokálně, nikoliv plošně.
No mě rok co rok právě mrzí, že se to jako omezuje a opravdu můžu potvrdit, že dneska, když jede člověk do Německa, tak jen tak si naplno nezajezdí, protože to má proloženo několika úsekama, kde ta rychlost je třeba na těch 120 omezena. Co třeba drogy, alkohol za volantem v Německu, hlídá se to hodně? Tak hlídá, dělají se samozřejmě kontroly, ale tak to asi si myslím, že není jako nějaké extrémně výjimečné proti jakýmkoliv jako jiným zemím. Prostě jsou průběžné silniční kontroly, které se teda vedle alkoholu zaměřují i na užívání drog, ale nemyslím si, že by to jako nějakým způsobem vybočovalo asi jako z četnosti, ze kterou se setkáme někde jinde. To mě celkem překvapuje, protože já právě ten dojem, že to je četnější a že je to jako důkladnější, z toho Německa vždycky mám, pak když jedu autem. A takže Německa... tam jedeš českou SPZ-kou. To je ono, to je jo, pravda. No. Jo, tam to je zase ještě potřeba si říct, ono jako asi u nás, kdybyste se pohyboval po silnici s nějakou SPZ-kou, že jo, cizí, tak asi to víc jako přitáhne pozornost, případně policie, třeba pokud byste byli z nějaké východní země, tak podobně asi v tom Německu, prostě přijede člověk českou SPZ-kou, tak o to víc ho ta policie samozřejmě zastaví, kontroluje třeba i jako alkohol, drogy, podobně, ale to vlastně jako není o tom, že by ty kontroly byly obecně víc restriktivní, spíš fakt jako by o tom, že selektivně ty seš víc v tom měřítku, jako člověk, který tam vlastně zjevně jako je v zahraničním autě, nebo je prostě cizinec, takže... Ty jsi milovník kávy. Jak jsou na tom Němci s kávou a kávovou kulturou? No, ne moc dobře vlastně. Je to paradox, protože když vlastně člověk se baví o kávě, o jaké té třetí vlně kávy a o výběrové kávě, tak samozřejmě Německo jako zaznívá mezi zeměmi, které do jako tohohle toho spektra těch oblastí patří, ale ono je to hodně relativní, protože de facto do Německa vyjet za dobrou kávou je jistota hlavně ten Berlín, to jsou si ty vyhlasné pražírny jako Five Elephant, jako třeba Barn, ale jako navštívit jakékoliv jiné německé město, tam už s tou kávou to bude podstatně smutnější. Samozřejmě některá ta velká města už se jakoby, že ho, trochu přizpůsobují, takže ano, najdete tam kavárny s výběrovou kávou v Mnichově, v Hamburgu, podobně, jasně, to všechno ano. Ale jako člověk bych třeba čekal víc jako na velikost těch měst, což tak jakoby není tam. Vysloveně ta kávová meka je zatím ten Berlín. Jo. Takže v tomhle tom je to hodně zvláštní, jak je tam nevyváženost mezi tím hlavním městem a vlastně tím zbytkem Německa. Je nějaký zahraniční produkt, který je v Německu nesmírně oblíbený a opravdu, krom třeba toho českého piva, které jsme dneska zmínili, ale něco takového, co najdeme víceméně v každé německé domácnosti, ať už je to potravy nebo něco jiného, co Němci opravdu jako potřebují a mají rádi? Člověče, nenapadá mi, možná bych si při dlouhém přemýšlení na něco vzpomněla také na první dobrou, jako jakým, že si píš třeba všímám tak jako českých odkazů, takže vnímám jako ten jejich vztah k tomu pivu nebo k ten škodovkám a podobně a zase třeba jako to tolik jako se nezaměřuju na nějaký jako jejich vztah k věcem z Francie a podobně. Mně třeba právě napadla jako třeba švýcarská čokoláda, německá čokoláda pojem moc neznám, ale možná se pletu. Jo, tak jasně to určitě, ale tak zase podle mě to je takové globální číslo, bych asi jako neslal specificky těm Němcům, že jo, to je stejný jako... Jo, globální popularita. Jako švýcarská čokoláda, to asi kamkoliv přijedeš, tak vždycky bude mít nějaký vyhlas. Je to pojem. A jinak a německá čokoláda je Milka, že jo, třeba. Teda, jako opravdu? Teda, no jasně. No teď se možná zablbce, omlouvám se teda posluchačům, takže... ale jako Milka to se nevěděl, že je teda německá čokoláda. Jo, takže... Jak je vnímaná v Německu? Jako je to taková ta, jako přijdeš na návštěvu, přineseš tuzemák, tak to je podobně, jako když přijdeš v Německu na návštěvu, přineseš Milku? To ne. To takovýhle jako kultovní status to tam plně nemá. Jo. To spíš jako nakoupí nějaký ty klobásy, doveze, pokud jako jede někam, kde ho prský s těma klobásama, jo, ale že bys ta jako přines Milku. Že zase to je vlastně ten stejný problém, že se jedná o nějaký víceméně vlastně už dneska globalizovaný produkt. Jo. To je stejný, jako když pojedeš vlastně třeba jakoby Švýcara, pojedeš někam zahraničí a přivezeš Toblerone, tak jako super, tak si ho jako můžu koupit tady v Bile. Jasně, koupil jste ho na letišti v Nairobi, že jo? Jako no. Nedobrá, tak jako to jsem teda nevěděl. Já jsem žil v domnění, že teda Milka je rakouská, ale dobrá. My jsme už asi čtyřikrát se vrátili k pivu. Myslím si, že i posluchači ocení Oktoberfest, tvoje zkušenosti, tvůj pohled na celou akci. Na Oktoberfestu mě fascinuje, že na to, jak je to masová záležitost, že vlastně pořád si to drží hrozně jakoby punc takové té tradiční folklorní v uvozovkách, řekněme, slavnosti. Jo, že člověk by čekal v dnešní době v éře masového turismu, kdy Oktoberfest je super známá věc a prostě, že jo, akce, kde teda pivo teče proudem, je hrozně vděčná, tak se tam jako pojďme všichni jako hromadně ožrat.
tak vlastně pořád jako se nestalo tomu festivalu to, že by ho jako úplně ti turisté, když to tak řeknu, jako v úzovkách sežrali, jako se to děje některým jako těm akcím, že vlastně už tam pak potkáte víc turistů než místních. Tak mě vždycky fascinují, když třeba po skončení toho ročníku teda vyjdou nějaké statistiky, tak zpravidla to vychází, že až 3/4 návštěvníků Oktoberfestu jsou z Bavorska, nejenom jako Němci, ale opravdu přímo jako lokální Bavoráci. Takže v tomhle tom jako ten Oktoberfest si jako z nějakého důvodu drží opravdu jako kultovní status pořád i mezi těmi Němci a není to teda tak, že by to už byla spíš jenom jakoby akce pro pobavení turistů, což je hrozně super. Ono je i teda fakt, že mnichovské úřady se hodně snaží jakoby vycházet vstříc, řekněme, těm místním. Teď vlastně jedna z těch jakoby novějších tam jako inovací nebo předpisů je to, že tam byla před nějakou hodinou, myslím, že před 6. večerní, zakázaná produkce hlasité hudby. Je to za prvé omezeno asi na 85 decibelů, aby to hrálo potichu, za druhé je to tam omezené i žánrově, což je ta jako hrozně jako, žánrově? Jo, aby tam prostě nehrála nějaká taneční hudba a podobně. Vlastně cílem jakoby té mnichovské radnice je, aby se tam z toho nestávala celodenní party, vlastně, aby ty lidi, když tam přijdou přes den, aby si fakt jako tam dali ty pivka, aby se u toho stolu se klasicky pobavili, pojedli ty preclíky, klobásy, napili se a šli. A jestli to někdo chce pojmout jako prostě party, kde teda jako tam vylitej bude tančit jako v těch pivních stanech, tak jako budíš, ale jak si tam jde fakt jako večer. Jo, takže si i tímhle tím způsobem, byť jsou to zase jako nějaké restrikce a asi jako kdybychom jako to chtěli brát z nějakého liberálního pohledu, tak si řekneme tyjo, jako omezování vlastně, ale na druhou stranu jako vidíme, že to asi jako nějak funguje, že pořád vlastně je to poměrně oblíbená, lokálně oblíbená záležitost, jo. Tu samozřejmě nemohou se tam účastnit piva, která nejsou vařená v Mnichově, to je třeba další. Jako, to jsem nevěděl třeba. No, že vlastně zase, aby se tam třeba nedostávaly nějaké jako komerční velkopivovary, jako odevšat možně, který to prostě biznisově nějakým způsobem se tam zařídí, že ani ne Bavorsko, fakt jako přímo Mnichov. A druhá podmínka ještě je, že to pivo musí podléhat vlastně nějakým těm regulím, co do toho tradičního stylu, čili může to být jenom klasický ležák, takže i kdyby to mnichovský pivovar dělal nějaké jako ale a podobně, tak to tam také nemůže být na tom Oktoberfestu podáváno. Já jsem bohužel Oktoberfest nikdy nenavštívil, ale vždycky jsem měl o něm dvě představy, tak bych byl rád, abys mi je buď vyvrátil nebo potvrdil. Když přijdu na Oktoberfest, tak uvidím tu prsatou Němku. Jo, to se dá poměrně snadno vidět. To je taky ten typický folklorní výjev. Takže o to člověk nepřijde. To člověk nepřijde, to tam je. A ta druhá věc je skutečnost, nebo bylo mi to prezentováno jako skutečnost, že pokud usnu na stole, tak mě ochranka vyvede, abych nezacláněl nebo nezabíral místo u stolu pro dalšího, kdo chce sedět a pít? Je to tak, což samozřejmě jako dává smysl, protože když usneš na stole, tak už teda nic nevypiješ, akorát tam zabíráš to místo. Že? Takže samozřejmě to jako je potřeba vyzdvihnout zase v rámci té německé organizovanosti, tak opravdu jako Oktoberfestu je věnována prvotřídní péče. Tam vlastně na té Terezienwiese, na té louce mnichovské, na které se to pořádá, tak tam vlastně vždycky vznikají jednak takové dočasné jako městečko v úvozovkách Červeného kříže, který tam teda, když to přeženeš trochu víc, tak je i tam jako rovnou je schopen ošetřit co do teda předávkování alkoholem. Takže tam jako je to poměrně jako vidět, který tam člověk jako vidí, zvlášť pozdější hodina, že tam jako vyvážejí teda přímo některé hosty, které to úplně nezvládly. Bývají tam vlastně speciální stanoviště, pořádkový složek právě, které tam teda nejsou jenom proto, aby řešili nějaké kriminální akty, ale které právě třeba mít na starosti i vlastně tohle to vlastně dohlížet, aby tam teda se nepovalovali nějací opilci a následně potom jako organizátoři tohle to fakt jako řeší, aby tam jako ti lidé nezacláni, nezabírali. Je to konec konců i pro jako bezpečnost těch lidí, protože když tam usnete na stole okolo vás se něco děje, může se vám něco stát a jednak oni taky nevědí, jestli opravdu jako ta míra toho alkoholu není taková, že jste potřeba nějakou lékařskou péče, že z tohoto důvodu. To je vysoce jako profesionálně zajištěná akce, ne nějaká jako hurá chlastačka. No, co se týče horské turistiky, troufám si tvrdit, že ani ty, ani já nejsme vyloženě milovníky, přestože když už se k tomu odhodláme, tak na to rádi asi vzpomínáme a vždycky je to jako pěkný zážitek. Doporučil bys nějakou lokalitu na treky v Německu?
Jo, tak jak přesně jako avizuješ, asi ani jeden z nás nejsme úplně klasicky jako horští turisté, takže s tím letím já nemám až tak zásadní zkušenost, čili to se neodvažuju tady dávat nějaká doporučení, protože to bych tu mohl vychrlit něco z nějakých turistických příruček, což zase jako úplně není point tady mé návštěvy a zase jako věřím, že posluchači jsou schopni si dohledat, takže nemám k tomu vlastně ten jako osobní vztah, tu osobní zkušenost. A třeba oblíbený národní park či rezervaci někde v Německu, kde se ti opravdu ta krajina líbila? To možná částečně souvisí s tou Rujánou, když jsme se tady bavili o těch baltských destinací, tak tam vlastně v této oblasti toho Horního Pomořanska, tak tam je národní park, který já teď upřímně řečeno nevím, jak on se přesně jmenuje, že tam ta lokalita, to Pomořansko, bude v tom názvu, ale je to vlastně takový vlastně park, kde ta příroda má poměrně jako divočejší ráz, hodně tam, tím jak je to teda poblíž těch jako vodních ploch, tak to tam vytváří ještě takové jako laguny a podobně, že to je hodně na vlastně jako podloží, kde teda jako jsou hodně spodní vody a podobně, takže to jsou takové jako poměrně jako pěkná místa, ne ani třeba tak zatížená jako tím turismem, jo, protože asi třeba daleko víc ta příroda láká v oblasti těch Alp a podobně, jasně. Ale třeba pro mě jako tohle to je taky jako zajímavá možnost vlastně, jak tam navštívit přírodu a vidět něco zase i z téhleté stránky. Navštívil jsi v Německu nějaké jeskyně třeba? Ne, jeskyně jsem nikdy nebyl v Německu. A nebo v nějakých těch dolních památkách, nebo... To je všechno spíš za hranicema s tím Rakouskem, jaké ty nejvyhlasnější důlní památky. Takže, ale ono často samozřejmě jako správně člověku přichází na mysl, že když se to jezdí třeba jako teda zájezdy, tak právě často tam bývá nějaká kombinace třeba těch alpských oblastí Bavorsku s propojením právě vlastně toho Hallstattu, který už je v Rakousku, a kde právě je několik těch dolů, těch solných dolů. Takže to asi spíš jako bychom směřovali jako do toho Rakouska přímo do Německa. Jestli se bavíme o rakouských hranicích, tak přeskočme na hranice české. Já si pamatuju, že když mi bylo třeba nějakých 9-10 let, jezdili jsme do oblasti Řecka, která je Německu už velmi blízká, a všude tam postávaly prostitutky a Česká republika, zejména pohraničí, poměrně profitovalo právě z těch vykřičených domů, které nejvíce navštívovali právě Němci. Pořád to přetrvává. Jezdí k nám Němci za touhle v uvozovkách kulturou? Jako pořád to přetrvává, pořád to úplně nevymizelo. Je to vlastně trochu překvapivé, zvlášť v tom kontextu, když si vezmeme, že v Německu ta prostituce je naprosto legální, takže tam jako můžete zajít teda do nějakého takového zařízení a tam teda jak si teda zaplatit si nějakou výkonnou umělkyni, která teda jak si jako se o vás postará. Odvede výstup. Odvede výstup. Nicméně jako je to pořád jako poměrně oblíbená záležitost ta sexuální turistika, byť už v podstatně menší míře než dřív. To co vlastně ty jakoby Němce samozřejmě jako láká, když to jako řeknu hodně jako konzumně, ten poměr cena výkon, který oni tady jako u těch děvčat, které postávají u té E55 pořídí. Takže jako jasně je to jev negativní, není to asi něco, na co bychom měli být hrdí, ale je to něco, co pořád přetrvává. No. Protože samozřejmě se jako německé ceny v těchto zařízeních teda samozřejmě tak se pohybují přece jen trochu jinde. Pomalu se blížíme ke konci, nicméně v rámci našich podcastů takovou specialitu, že host může dát na tu danou destinaci otázku moderátorovi. Takže jestli je něco, na co by se chtěl zeptat v rámci Německa přímo mě, můžeš zapřemýšlet, ale já ti ještě vložím jednu otázku k diskuzi. Když někdo řekne, chci se učit německy, a někdo mu na to řekne, domluvíš se jenom v Německu, to je zbytečný. Co si o tom myslíš? Doporučil bys lidem učit se německy? Určitě bych to doporučil, protože samozřejmě ten argument, jako domluvíš se jenom v Německu plus teda v části Švýcarska v Rakousku, je jako pádný, ale na druhou stranu vlastně to Německo je nám tady blízký. Je to něco, co je za hranicema. Je to něco, co s náma jako úzce ekonomicky souvisí, tak vlastně to dává třeba daleko větší smysl z mého pohledu, než se učit španělsky. Španělština je sice globální jazyk, domluvíš se s ním ve spoustě zemí, na druhou stranu asi ve velké části těch zemí by ses nějak domluvil anglicky, jo, byť třeba ta španělština tam je lepší.
Zase třeba to Německo, kde můžeme hledat i nějaké jako větší zájmy, než to jako tam vyjet a pokecat si v restauraci. Spousta lidí, že z pohraničí tam může hledat práci a může to být prostě obecně jako atraktivní možnost třeba jako naplnit tam nějaké jako pracovní ambice, konec konců jako lékaři hodně odcházejí a podobně. Tak zase jako z tohohle toho hlediska, kde samozřejmě potom jako tu němčinu nenahradíte úplně jako třeba tu angličku, bych tam tomu rozumí, samozřejmě Němci umí anglicky, ale jako do té práce, že už je tam ta němčina potřeba, nebo když třeba u nás někdo podniká, chce se bavit jako s německým obchodním partnery, vždycky udělá lepší dojem, když se s ním budete bavit německy než anglicky. Takže vlastně jako z tohohle toho důvodu, vzhledem té blízkosti, jak geografické, jak ekonomické, tak určitě jako učit se německy dává velký smysl. Navíc jako nám to určitě otevírá jako nějaké možnosti třeba i co do té německé kultury, jako, jo, protože samozřejmě Německo je země, která je třeba bohatá na zajímavé hudební kapely a podobně, tak jako, co často jako přijde potom ruku v ruce s tím, že člověk může tohleto objevovat, může se tam dojet na ty koncerty, jako jsem říkal, že já často dělám, takže to jsou určitě všechno jako benefity té němčiny a že vlastně možná v té praxi tady z toho jako člověk ve výsledku vytěží víc než z té jako globální španělštiny. Jo, pokud zrovna teda se jako nějak opravdu hodně neorientuje na ty hispánské destinace. Čím z pohledu Němce můžu způsobit fopa, nebo co Němce může zaručeně urazit? A to je myslím, že další jakoby z řady otázek, kde asi nenajdeme něco vysloveně specifického, protože, a to je si myslím hodně ale podmíněný tím, že to Německo je nám dost kulturně blízké, jo, že vlastně jakoby těžko u těch jakoby věcí, třeba nějakých jakoby sociálních pravidel, tak těžko budeme hledat jako něco, co bychom asi mohli vypíchnout, že jako tohle to nás překvapí, tím toho Němce urazíme a ježišmarja, to bychom nečekali, protože ono to jako do značné míry bude podobné jako to, co je fópa a co není jako u nás, takže tam asi těžko jako hledat nějaké specifikum, protože jsme si hrozně jako blízcí, že ve spoustě věcí. Když se řekne Německá spolková republika, vnímáš u studentů, u mladších ročníků, že o tu zemi mají zájem, anebo ji vnímají jako tu zemi, která je teda vedle nás, ale nějak vlastně lákavá není? Tak myslím si, že spíš převažuje ten druhý pohled, že jako lákavá nízký Německo jako zbuzuje ten zájem a tu atraktivitu, když se samozřejmě studenty třeba bavíme o té druhé světové válce, což je jakoby vděčné téma. Ale vlastně pokud bychom se o ní jako měli bavit v nějakém širším kontextu, tak vlastně zpravidla, jako že by na první dobrou tím člověk jako vyvolal nějaké jako obrovské zaujetí, to není, protože vlastně přesně je to trošku podobný jako třeba s tou naší domácí turistikou, že vlastně až tak jako by v době covidu začalo spoustu lidí objevovat super místa, která jsou u nás, že vždycky radši jedu někam do zahraničí objevovat ty jako super instagramové místa a podobně. A ono podobně si myslím, že to máme s tím Německem, že když už jako někam chceme do zahraničí, tak se vydáme někam dál než to Německo, který na nás působí jako hrozně, hrozně obyčejně a nemáme ten pocit, jako že tam něco najdeme. Vlastně. Tak ono je to takové jako napříč světem typické, když se zeptáš Inda, který bydlí dvě ulice od Taj Mahalu, tak ti řekne, že už tam 30 let nebyl, že jo? Nicméně, měl bys nějaký dotaz teda na Německo? No tak mě by třeba vlastně zajímalo, co to by vlastně přijde na Německu takové to nejatraktivnější, nejzajímavější, něco jako kdybych měl vybrat nějakou, ať už konkrétní místo nebo nějaký pocit klidně z Německa, co vlastně jako by si pro tebe bylo to nejvíc? Dlouhou dobu bych nedokázal na tuhle otázku odpovědět, ale od té doby, co jsem se začal pohybovat ve sféře vlastně obchodníků a tlumočil jsem právě z perštiny, tak jsem se setkal nejen s řadou německých obchodníků, ale zejména Čechů, kteří s Německem obchodovali a vlastně dneska je pro mě Německo synonymem nějakého precizního strojního průmyslu, opravdu automobilového průmyslu a opravdu země, která vyrábí nesmírně jako kvalitní zboží a které je rozšířené a populární ve světě. A to tady dneska nepadlo. A to bych řekl, že Německo je poměrně gigant tady v tom. Určitě Německo je gigant a jak správně podotýkáš, vlastně má to jako punc nějaké kvality. A to vlastně obecně si myslím platí pro spoustu nejenom třeba výrobků, ale podobně to třeba s těma dálnicama, že jsme se bavili o dálnicích, tak prostě jako německá dálnice to je taky jako pojem sám o sobě. Jako, takže tam asi spoustu jako toho je, co vlastně se tak jako propojuje. To je jako vlastně dobrý postřeh a je vlastně fajn to tady říct, že Německo, ale myslím, že ale zase jako v Čechách tady docela vnímáme, že jako ty Němci je třeba v potravinách, že jo, taky, že je něco, jako co se pojí s tou kvalitou. Co se týče Německa a těch dálnic, ty jsme jakoby naťukli,
Ale já jsem několikrát slyšel různě jako možná až takový konspirační teorie o tom, že v době vlastně nacistického Německa ty dálnice byly stavěné i jako runway pro letadla a že to mělo tak nějak jako kompletně zasíťovat a podpořit celou tu zemi napříč takovým jako multivyužitím, tak jak to bylo? To je taková, řekl bych, jako oblíbená městská legenda, která se fakt jako hodně traduje, že vlastně Německo má tu superdálniční síť, protože ji vybudoval Hitler, protože to mělo mít ty vojenské účely. A jak to za spoustu takových jako věcí bývá, tak je na tom nějaké zrnko pravdy, ale spousta samozřejmě jako balastů, který jde úplně mimo. Ale je pravda, že jako je to, hodně se to říká a často teda bohužel to i jako vidím třeba občas nějaký průvodcích napsané, že samozřejmě ta informace působí hrozně atraktivně. Ale je to maličko jinak, já se to pokusím nějaké jako relativní stručnosti s posluchačům tohle to víc rozklíčovat. Dálnice rozhodně nejsou nějaký jako výmysl Adolfa Hitlera, ty Němci už je plánovali od počátku 20. století. Vlastně úplně první dálniční úsek, který ale původně nebyl úplně dálnicí, on byl vlastně testovacím automobilovým okruhem, tak byl otevřený u Berlína někdy počátkem 20. let, myslím, rok 1921. Dokonce na tomhletom dálničním úseku se potom v 50. letech jela velká cena Formule 1. To je taková jako úplně bizarní zajímavost. A dneska to tam funguje jako standardní kus dálnice. Když vyjíždíte z Berlína na postupin, tak to je vlastně tenhle asi 15-kilometrový úsek dálnice. Nicméně teda první opravdu dálnice, která od počátku byla veřejná, byl úsek mezi Kolínem a Bonem, to z nějaký začátek 30. let. To je všechno ještě před Hitlerem. Nicméně pak tam do toho vstupuje ten Adolf Hitler, který opravdu začíná ve velkém stavě dálnice, ale nikoliv proto, aby je použil na vojenské účely. Protože zase tady jako můžeme to jako vysloveně jako z racionálních důvodů vyvrátit. Proč je to blbost? Protože plánovat, že postavím dálnice, abych měl jako nouzový přistávací plochy pro letadla, se vůbec jako neshoduje s mentalitou Adolfa Hitlera. To by znamenalo, že on jako v 30. letech přemýšlí jako nad tím, že se dostane do nějakých vojenských problémů a bude potřebovat jako záložní místa, což samozřejmě jako Adolf Hitler nepředpokládal, že bude v nějakých problémech, jo, že nebe vůbec ani nepřipouštěl, že nepřipouštěl, že jakoby když mu vybombardují infrastrukturu, že potřebuje nějakou záložní, protože to jako nebylo vůbec jako na pořadu dne o tomhle tom přemýšlet. A druhá věc, proč je to hloupost, tak kdybychom to chtěli brát, jako že to tady použijeme vojensky, ale na nějaké třeba přesuny techniky a podobně, tak to je zase hrozně neefektivní, už jenom třeba kvůli spotřebě pohonných hmot, kterých teda jako v Německu 30. let nebyl úplně dostatek, a zvlášť potom po té, co se ta rozběhla válka, potřebovali se ty pohonné hmoty dostávat do vojenské techniky, tak pálit si ještě na to, že tady s nějakýma nákladňákama převážím jako vojáky a kdo ví co, tak je zase blbost, to se prostě vozilo tohleto všechno vlakem. Ale jak to teda všechno souvisí? Hitler opravdu začal dálnice mohutně budovat. Začali budovat proto, aby naplňoval ten svůj program, jako teď jste mě tady zvolili, že já teda vám tady pozvednu, že jo, tu zemi, která je v tom ekonomickém rozvratu, dám všem práci, tam byla obrovská nezaměstnanost. Takže Adolf Hitler rozjel, je to taková jak hladová zeď na Petříně, tak Karel IV. Dělal hladovou zeď, Hitler dělal dálnice, aby tam prostě mohl nahnat lidi a dát jim práci. A tam vlastně jsou úplně neuvěřitelné čísla, bylo asi 150 tisíc dělníků jako alokováno jenom na tu stavbu těch dálnic a dalších asi více než 200 tisíc lidí, kteří byli vlastně pracovně alokovaní do toho jako procesu, teda jako materiál na ty dálnice, nějaký distribuční řetězec a podobně, čili vlastně přes 250 000 lidí bylo zaměstnáno jenom jako mamutím projektem výstavby dálnic, takže vlastně tuhletu rovinu to za toho Hitlera mělo vlastně, aby se lidem dala práce. Tam jako to vůbec bylo zajímavé, protože samozřejmě jako, byly jako klasické populistické sliby, že jak jako může Adolf Hitler mávnout proutkem a ozdravit ekonomiku. A tak právě, aby třeba vylepšoval tu nezaměstnanost, tak krom toho, že on vytvářel tyhle ty projekty jako ty dálnice, tak se třeba tehdy jako legislativně prakticky zakazovala nebo omezovala mechanizace, že vlastně oni šli tou cestou, jako zakážeme ten technický pokrok a to, co dosud dělali už jako tehdejší stroje, zase začnou dělat lidi, a jakých na to potřebujeme víc vlastně, umělé jako navyšování té poptávky po těch zaměstnancích, proto teda taky ty dálnice stavěly vlastně desítky tisíc lidí, protože to se fakt jako jelo teda hodně jako basic způsobem, což je taková možná nakonec větší zajímavost než teda nějaké tyhle ty konspirační souvislosti. Nicméně, jak jsem říkal, je na tom nějaké zrnko pravdy, to, že ty dálnice potom byly zamýšlené jako možné teda nouzové přistávací plochy. No tak to právě je až věc toho té konce druhé světové války, kdy teda Adolf Hitler musel si teda připustit, že to jako úplně růžově nevypadá a že teda ten Lebensraum se moc jako teda konat nebude rozšiřovat. Tak on začal uvažovat teda, že... Co je to Lebensraum?
Lebensraum, životní prostor, to je vlastně taková ta filozofická, nacistická jako idea rozšiřování životního prostoru německého národa. Tak, pardon za sofistikovaný. Ne, tak možná, že posluchači na rozdíl ode mě vědí, ale nevím, ne, zeptám myslím, se. Že dobré to připomenout. A tak jako začal Hitler jako realisticky uvažovat, že teda jako začíná to vypadat špatně a že teda dost možná bude řešit tyhle ty problémy, tak pak teprve v samotném konci války vlastně byly vydány příkazy, že ty dálnice, které jsou na to uspůsobené, mají třeba ten zatravněný středový pruh, který vlastně odděluje, že jo, ty dvě pásma té dálnice, takže mají být tyhle ty pruhy také vybetonované, aby tam případně se to jako ve stavu nejvyšší nouze dalo použít jako přistávací plocha nebo startovací plocha pro německé stíhačky. Takže jako tohle to je to zrnko té pravdy, ale není to o tom, že proto by ty dálnice byly stavěné, to spíš byl až takový jako nouzový účel. Když dneska to naše povídání o Německu zakončujeme takovou technologickou ódou, tak doporuč nám závěrem pro tebe nejzajímavější technickou památku v Německu. To je vlastně zajímavá věc v tom, že určitě nejzajímavější technická památka pro mě je nadzemní dráha ve Wuppertalu. Jo. To je vlastně jako super, je to klasicky nadzemka, která ale nejezdí po kolejích, ale jezdí zavěšená vlastně na kolej, která je nad střechou, čili to vlastně jezdí pod tou jednou vodící kolejí. To hrozně zajímavý, je to vlastně hrozně pěkný, jak to tam jako vede na tou řekou Wupper, ale proč říkám, že to je vlastně takový zvláštní, ono jako Wuppertal jinak jakožto jako ryze průmyslové město, že to je v té oblasti Porúří, to je takové to největší německé ekonomické průmyslové centrum, nebo ta hlavní průmyslové centrum. Tak jako to město zas až tak jako pěkné není, jo, to je prostě taková často průmyslová šeť a nuda. Takže fakt jakoby ten Wuppertal je tak jako zastávka o tom podívat se na tuhle tu jednokolejku, projet se jí, zajímavý zážitek, zajímavá vlastně technicky dopravní stavba, ale pak asi se zase jako zbalit a jít dál, což na druhou stranu jako nevadí, že tahle ta oblast Porúří a Porýň je vlastně bohatá na spoustu měst, takže poměrně nedaleko máte Kolín nad Rýnem s tou vyhlasnou katedrálou. A ty vinné oblasti, ne? Ty vinné oblasti tam jsou, je tam Bonn, kousek už univerzitní město, bývalé hlavní město západního Německa, čili zrovna tohle je oblast, která se dá jako hodně cestovatelsky vykežit různými jako aktivitami, ať už teda od toho Kolína s těmi prostě jako římskými artefakty a vyhlasnou katedrálou přes ten univerzitní Bonn až tady po průmyslový Wuppertal se vlastně zajímavou nadzemní dráhou, takže tam jako samozřejmě. No, Davide, než ukončíme podcast, tak klasicky na závěr máme 5 rychlých dotazů, kdy já dám vlastně A nebo B a ty rychle odpovíš, který je ti příjemnější. Tak jestli jsi připraven, můžeme začít. Tak Mnichov nebo Hamburg? Hamburg. Rakousko nebo Německo? Německo. Toblerone nebo Milka? To je zásadní otázka, protože obojí jsou z perverzní čokolády plné cukru, ale tak snad ta Milka i. Lanovky nebo Přívoz? Lanovky. A kaktus nebo palma? Kaktus. Tak já ti moc krát děkuju, jsem hrozně rád, že jsi přijal pozvání do našeho podcastu. Já ti děkuju za pozvání, věřím teda, že to bylo pro posluchače přínosné, že zaznělo spoustu zajímavostí a že to zase třeba v očích jako lidí zvýší atraktivitu Německa, že to třeba i naláká k tomu poznávat nejen to Německo takové, jaké, a třeba se i víc ponořit do nějaké té jeho historie, do nějakých těch zajímavostí. Takže budu určitě rád, pokud má někdo nějaké dotazy, jak se na mě klidně obrátí, napíše, odpovím. Já budu jenom rád a na závěr si dovolím zmínit, že David je nejen učitel a člověk, který se vyzná v Německu, ale taky autorem mapy domovních znamení po Praze. Takže kdo by měl zájem o takovéto historické střípky, tak Davida může kontaktovat a já doufám, že se znovu setkáme u další série našeho cestovatelského podcastu Kingolo klubu, kde se příště budeme bavit o další zajímavé zemi v našem světě. Mějte se pěkně a naschánou.